Zdravím všechny hokejové fanoušky a příznivce Šance ligy, no a především pravidelné i nepravidelné posluchače podcastu První liga, taky liga, no a taky ty, kteří nás dnes slyší úplně poprvé, protože věřím, že jsou i tací, takže po poslechu dnešní epizody se určitě vraťte k jakékoliv z předešlých 37. No a jsem rád, že nás posloucháte i v téhle době, kdy se bude řešit jenom fotbal a jenom euro následující týdny. Dnešní rozhovor je hodně výživný, tak to nebudu moc dlouho zdržovat, ale předem bych chtěl připomenout dvě věci. První je pozvánka na charitativní fotbalový zápas, který se koná v sobotu 19. června na stadionu v Bohumíně. Klub Šachtar Bo Ostrava, jehož součástí a jeden z jeho zakladatelů je i jeden z našich hostů, Ondra Šedivý, a taky Roman Šturc, Matěj Stránský nebo Mikuláš Rimmel, pořádá exibiční duel na podporu dvouletého Kubíka, který trpí dětskou mozkovou obrnou a prostředky na jeho léčbu bohužel nehradí zdravotní pojišťovna. Vstupné na ten exibiční zápas je dobrovolné, takže doufejme, že se vybere co nejvíc. Bude krásné počasí, na zápas by mohlo zavítat prý přes 1000 diváků, možná i víc. A já tímto všechny zvu, aby tuhle charitativní akci podpořili, aby si do Bohumína zajeli a přispěli jakoukoliv částkou na péči a podporu malého Kubíka. Na hřišti uvidíte kromě Ondry a Šturcíka taky účastníky letošního mistrovství světa v Rize, Matěje Stránského a Lukáše Kloka, taky třeba Rosťu Oleše, Patrika Zdráhala, Romana Poláka, Kubu Štěpánka, Dana Krenželoka a další hokejisty, ale třeba taky i fotbalového brankáře Jana Laštůvku, bývalého reprezentanta Marka Poštulku a další zajímavá jména. Takže přijďte v sobotu 19. června odpoledne na fotbalový stadion Pavla Srníčka v Bohumíně. No a druhá věc, pokud chcete podpořit moji tvorbu a tenhle podcast, stále si můžete pořídit kšiltovku s naším logem, kterou zakoupíte za lidový 400 na internetovém obchodě marken.cz v sekci ostatní. A když už tam budete, můžete si tam vybrat celou řadu sportovních memorabilií a sběratelských relikví, které opravdu neseženete nikde jinde. Třeba oficiální programy hokejových mistrovství světa, včetně toho posledního v Rize. Takže neváhejte a upalujte nakupovat na marken.cz. Novink. No, Marseza bude teď hrát v hlavě i několika hráčům ze Šance ligy, kteří se stěhují za hokejem právě do země galského Kohouta. Už jsme říkali, že Tadeáš Jaroš bude hrát v Anglii, což je město ležící skoro až u španělských hranic, pěkně u moře, blízko do San Sebastianu, a navíc hrají nejvyšší francouzskou soutěž, takže tam bude pohodička. Vsetínci bude muset hledat nového kapitána, protože světoběžník a cestovatel Tomáš Kudelka míří do Chamonix. To je zase úplně jiná písnička, protože to je olympijský městečko pod Alpama, přímo pod Mont Blancem. Tam se bude žít a hrát fakt krásně. Kuďas už něco podobného zná z Innsbrucku, kde se mu hodně líbilo a on s hokejem velmi rád cestuje, o čemž se můžete přesvědčit v naší epizodě číslo 26, ve které jsem zpovídal právě jeho. Marcel Kotek a Lukáš Blaha, obránci, budou hrát o patro níž ve Francii v Brestu, což je zase v tom úplně nejzápadnějším výběžku Francie, taky na břehu oceánu. No a když jsme minule řešili dvě nejžavější přestupový želízka v ohni do brankoviště, no tak ani po jednom nakonec v Šance lize nikdo nesáhl, takže já bych opravdu žádná předsezónní preview dělat nemohl. Jan Broš míří taky do Francie, konkrétně do Brignonsonu, což je taky podhorský městečko. Honza rád fotí, takže tam bude mít jistě spoustu cílů. No a David Honzík, kterého jsem typoval na největší přestupovou bombu v brankovišti, nakonec míří na Slovensko do Nitry. A naopak v Šance lize si zase zachytá Lukáš Cikánek, kterého uvolnilo Ústí,
kde vytvoří parádní dvojici s Petrem Hamalčíkem. Na něj jsem třeba v tom minulém výčtu úplně zapomněl, moc mě nenapadlo, když rok a půl vlastně vůbec nechytal, že by po něm někdo mohl sáhnout, ale jsem na něj hodně zvědavý, protože on umí rozhodně zazářit. V roce 2019 třeba vychytal Kladnu postup, ale loni třeba vůbec nikde nechytal a místo toho si přivydělával jako malíř pokojů, no tak uvidíme. No a aby té Francie nebylo málo, tak opačným směrem míří Tomáš Knotek, který se z Nice stěhuje na Slávy. A na toho se opravdu hodně těším, protože si ho pamatuju z Hradce, kde měl asi rok a půl fakt parádní, ale docela ho tam zaříznul trenér Kýhos, se kterým si vůbec nesedl. A v Hradci koluje taková legendární historka, jak ho právě Kejhák před playoff poslal, ať si jede zaližovat nahory, že hrát určitě nebude. No a od té doby se vlastně pořádně nikde neuchytil, ani v Boleslavi, ani ve Varech. Pak hrál až třetí ligu v Německu a loni ve Francii. A já mu moc přeju, aby se v šancilize chytil a předvedl hlavně ty šikovné ruce, který on opravdu má. A pokud mu to sedne, může patřit k nejlepším centrům v celé lize. V Litoměřicích skončil Petr Jánský, který se stal docela výraznou postavou klubu v posledních třech letech. Za mě, nemyslím to nějak zle, ale za mě to je dobře pro budoucnost toho projektu Dukla. Trenéři samozřejmě asi věděli, proč si ho v týmu plném mladých talentů nechávali. Asi na ně dobře působil v kabině jako ten usměrňovatel, ale v mých očích tam trochu zabíral místo právě v té druhé léně, kterou pořád hrál a kde místo toho mohli hrát nějaký mladý křídla, který to jinak brousili ve čtyřce, ale všechna čest za jeho kariéru, má spousty zápasů přes 500 za Litvínov, takže to určitě zaslouží obdiv. Poruba zase bude patřit favoritům na postup do baráže, vrací se tam Tomáš Guman, který v playoff nakladně trošku vyhořel, nevybojoval si místo v sestavě. V Porubě to ale zná a je to parádní střelec, klidně může hrát první křídlo a klidně může nasázet 20 banánů, za mě to je skvělá posila. A další dobrou zprávou je setrvání Lukáše Kozáka, který by mohl dostat zase kapitánské C-čko, které přebral po Marku Sikorovi během sezóny loni. No a pokud ho nesledujete na Instagramu, tak ho sledujte, protože on je tam neskutečně aktivní a spolu se svojí přítelkyní i dost vtipný. No a další novou tváří bude v RT Thorax aréně Vojtěch Polák, což je mimochodem další borec v kádru Poruby se starty v NHL dokonce. Petr Kanko, host naší 18. epizody, jich má 10, Polák jich má 5, ale hrál i ve Švýcarsku, v Lotyšsku, v Rusku, ve Finsku, naposledy loni ve Švédsku. Zkušeností teda na rozdávání a přesně takového protřelého borce do předních řad Poruba potřebovala, když naposledy hrál třeba ve Varech, tak tam byl hodně platný. Ve Vítkovicích mu to třeba tolik nesedlo, ale myslím si, že šance liga je pro něj jako dělaná už na závěr kariéry. Pořádně konečně taky posílil Havířov a potvrdilo se to, co už se dlouho šuškalo, o čem jsme se tady už taky bavili, protože do AZ-u se oficiálně vrací Antonín Pechanec a Radek Veselý, teda borci, co můžou klidně udělat 40 bodů za sezónu každý. Jen si pořád nejsem moc jistý tou obranou a brankovištěm, ale trenér Režnár a manažer Zdráhal se svými zkušenostmi určitě vědí, co dělají. Poslední zprávou pro Havířov jsou střídavé starty golmana Michala Kořenka ze Zlína, který měl v mládeži fakt parádní čísla a patřil k nejlepším juniorským brankářům v republice. Ve Zlíně v Ačku by to měl těžké za Hufiněm a za Kašíkem, takže se bude rozchytávat v první lize, uvidíme, kolik dostane startů v Havířově. No a ledy se konečně pohnuli i v Prostějově. Pan majitel Luňák už se tedy uvolil a pustil do světa informace o některých nových příchozích hráčích. A to, co už se vědělo asi měsíc, je třeba by konečně potvrdili na webu. Na Hanou se vrací Jan Rudovský a Martin Novák, nově bude v Prostějově působit Jan Klos, po třech letech se vrací Marek Švec a je třeba dres budou nově oblékat i Petr Beránek a Tomáš Jiránek. No, 6 útočníků a rozhodně žádný druhý sled. Možná Ruďák a Klos už jsou lehce za Zenitem. Loni, když oba dva přišli do Havířova, tak hodně laborovali se zraněními, ale uvidíme, třeba jim to v Prostějově sedne, protože Rudovský, když tam hrál naposled, řádil po boku Divocha a Nouzíka, patřil k nejproduktivnějším hráčům ligy, hlavně v přesilovkách. A Klos, pokud dostane dobré spoluhráče do formace, taky klidně může nasázet 15 gólů v sezóně. Martin Novák je skvělá posila, to je bez debat.
Marek Švec je vynikající bojovník, nic nevypustí, hraje tvrdě, blokuje střely, chodí hodně na oslabení a letos v Baníku ale i sbíral body vedle Tomáše Rohana, to byla fakt skvělá dvojka. A tvrdost a razanci určitě přinese i Jiras, ten je v tomhle skvělý. A jak říkal Kuba Suchánek v posledním našem streamu na Instagramu, Jiránek umí dát i ránu a fyzicky je na tom neskutečně, takže to bude taky hodně platná posila. Petr Beránek má za sebou skvělý roky ve Znojmě, zná to i z extraligy z minulosti a pořád je ve skvělém věku. Dobrý posily, všech šest a ještě vyřešit obranu a možná to přece jenom nebude taková tragédie, jak jsem předpovídal ještě nedávno pro Prostějov. No a ze druhého tichého tábora v Kadani taky zazněly první zprávy. Majitel Petr Klíma naznačil, že k trhačům by mohli zase zamířit někteří Rusové, s tím už má Klíma zkušenosti z minulosti, asi má dobrý kontakty, no ale dokonce by mohli za Kadaň nastoupit i Kanaďani a Finové. Jako chápu, že kvalitnější české hráče bude do Kadaně strašně těžký dostat po tom, jakou si klub vybudoval pověst v posledních letech. Cizincům to asi bude tak nějak jedno, takže proč ne, ale šancelize by prostě cizinci hrát neměli, pokud to budou nějaký takový, kteří tam jenom zaplní místo, ale rozumím, že prostě v Kadani jim nic jiného nezbývá. Uvidíme, jestli do toho tyhle hráči opravdu budou dávat všechno a budou takovými posilami, kteří Kadaň udrží v soutěži, protože to vypadá podle všeho, že se Kadaň bude chtít nějakým záhadným způsobem udržet. No a kromě přestupových novinek je tu i pár ekonomických a formálních. Kolín má nového generálního partnera, kterým se stal dle očekávání skrz spolupráci s Hradcem Králové Mountfield. Měl by opět být i v názvu klubu, nebo minimálně v názvu té nové akciovky, která vznikla. Bude na ledě, jako už tomu bylo loni, na mantinelech, no zkrátka všude. Určitě budou mít hráči i slevu na sekačky a na bazény. Možná se majitel Miroslav Šen chce vyrovnat Petru Dětkovi, který to samý dělá v konkurenčních Pardubicích a ve Vrchlabí, že se takhle trošku přetahujou, ale tahle spolupráce by se mohla jevit dobře. Hradec, Kolín, po dálnici, nádherná cesta, za chviličku odjetá, mnohem lepší než z Pardubic do Vrchlabí. Trenér Jan Šťastný funguje jako spojka mezi oběma kluby a mládeží, ale chtěl by to ještě jednoho nebo dva top hráče. Zatím není moc vyřešená obrana, uvidíme, jak to bude třeba s Honzou Veselým. Snad by se měl dát po další operaci kolene konečně dohromady, ale není úplně jistý, jestli rovnou nezůstane v Hradci. Chtělo by to poskládat silnou druhou lineu, aby nedoplatili Kozlové na to samý, co loni, kdy to hráli jenom na jednu formaci. A taky najít golmana, nebo bude muset zazářit Dan Dvořák. Když se to povede, mohli by se třeba Kozlové přes baráž proti vítězi druhé ligy udržet a postupně se v šancelize stabilizovat a etablovat, ale bude to teda pekelně složitý. No a rozpočet díky sponzorům dost podstatně navýšili na Vsetíně, takže se třeba dočkáme i nějaké další přestupové bomby, i když ono Rob, Indrák, Říha, ty asi nebudou hrát na lapači jenom za pivo a za párek, ale jestli se do hlediště vrátí diváci, Vsetín je za mě zatím největší favorit na postup, protože kromě skvělých hráčů má i dobrý zázemí, na své straně má silný a stabilní partnery a hlavně skvělý fanoušky a taky brzo bude mít dispozici druhou ledovou plochu a sportoviště, protože ve Lhotě u Vsetína se konečně začal stavět nový multifunkční sportovní areál a to je parádní zpráva hlavně pro mládež, která ho bude jistě hojně využívat a nejenom ta hokejová, no a na Valašsku to zkrátka dělají dobře. A když jsme u zimáků, hodně se peníze, dotace a různý lejstra víří na Vysočině. Klasický kolem zimáku v Jihlavě, který přece jenom, jak už jsem říkal minule, bude svědkem ještě jedné prvoligové sezóny a snad i poslední. Takže pokud jste ještě v tomhle legendárním stánku nebyli, možná budete mít příští rok poslední možnost a určitě doporučuji, protože ta atmosféra je tam opravdu historická a já tam jezdím rád, protože tam je parádní komentátorský stanoviště, vyhřejvaný a taky skvělí kluci v redakci, takže jim všem novej zimák přeju, samozřejmě i hráčům. Bude to pořádně mastný, měl by se na tom hodně podílet i kraj Vysočina, protože ta nová multifunkční hala by měla být výhodou a chloubou celého regionu. A tak třeba v Třebíči doufají, že oni neostrouhají, protože tam taky nutně potřebují rekonstrukci stadionu, který ve vstávajícím stavu vydrží tak maximálně 3-4 roky a pak by byl pro první ligu nepoužitelný.
a to se teda budou muset Střebíči sakra obracet, aby to stihli. Projekty, dokumentace a návrhy už jsou hotový a přestavba to bude nakonec tak důkladná, že se tam nebude moc hrát a horácká Slavia se bude muset klouzat na okolních ledech. Nevím kde, ve Velmezu, Pelhřimově, Moravských Budějovicích, v Brně, kdo ví. V Brně ostatně teďka Třebíč trénovala na ledě a jako skills coach se do tréninku zapojil i Roman Erat, což je dobrá posila samozřejmě realizačního týmu, vidíme, jakou bude mít roli během sezóny. Každopádně v Třebíči věří, že na ně na kraj nezapomenou s penězma na zimák a taky na ně něco zbyde. Město a sponzoři to totiž sami neutáhnou a hokej je 100% v Třebíči sport číslo jedna, takže město bude chtít podpořit tu rekonstrukci, uvidíme, jak na tom bude kraj. No to bychom měli, nebudu to dál protahovat, protože dnešní rozhovor je hodně výživný, ale když jedeme v tom 14-denním módu, tak aspoň na to budete mít víc času, protože dnešním hostem je asi nejukecanější člověk, jakýho jsem zatím za mikrofonem měl. Rozhovor s Lukášem Endálem má v té finální fázi nějakou hodinu a 3/4, ale celkem ta naše nahrávka měla 3 hodiny. Spoustu věcí rozhodně nešlo publikovat. Když jsem to upravoval, tak jsem se u toho fakt bavil, když jsem to poslouchal znovu, protože to byly dost osobitý historky někdy a něco jsme přeci jenom museli trošku zkrátit, abychom vás úplně nepřehltili, ale Andy byl jinak fakt skvělej. Konečně už otevřeli restaurace, takže jsme to mohli provést na velmi příjemném místě. Andy za náma přišel, koukal s náma na hokej, na mistrovství světa, pokecal s náma o všem možným, až potom jsme teprve začali nahrávat. Dostali jsme se opravdu ke všemu možnému, no a na závěr mě ještě dokonce pozval na jídlo a odjížděl jsem z Brodu až někdy v 10 večer. Měli jsme tam dokonce i publikum, protože s náma seděli kluci z Havlbrodský redakce, který tímto zdravím, a fakt to bylo celý takový uvolněný přátelský atmosféře a Andy kromě toho, že je skvělý hokejista a já jsem ho vždycky rád sledoval, tak je taky velký showman a sympaťák. Moc mě to s ním bavilo a věřím, že jsme se neviděli naposledy. Domlouvali jsme se zatím spíš jen tak ze srandy, že by si se mnou jako expert zakomentoval nějaký zápas šance ligy, tak uvidíme, jak moc to bude reálný. Věřím, že by to byla sranda, ale ten rozhovor nebyl vždycky jenom zábavný. Lukáš upřímně povídal i o tom, jak to byl za mladá velký machírek a kvůli tomu to možná nedotáhl výš, i když na to bezesporu měl. I proto se to teď snažím mladším spoluhráčům vštěpovat do hlavy a i proto chce doma v Brodě pomáhat s výchovou a tréninkem dětí a mládeže, momentálně zatím jako dovednostní trenér, ale v budoucnu po hráčské kariéře třeba i jako regulární kouč uvidíme. Bavili jsme se o tom, proč jsou pro něj nejhorším zraněním v hokeji vytlučené zuby, jaká specifika má zimák v kotlině, co se děje s čepicemi na ledě po vstřeleném hetriku a nebo jak moc ho ovlivnilo a poznamenalo angažmá v Motoru, kde hrál pod Vencou Prospalem, kterýho si každý jako trenéra chválí. To vše a mnohem, mnohem víc v obsáhlém rozhovoru s Lukášem Endálem. Sama ikona tady místního bruslařského klubu Havlíčkův Brod, kanonýr od Boha a velmi výrazná postava posledních let první ligy, druhý nejlepší střelec poruby v minulé sezóně, Lukáš Endál. Andy, vítej v našem podcastu. Ahoj Adame, děkuju za pozvání a strašně si toho vážím. No a jak to máš také s poskytováním rozhovoru, protože z toho, jak jsme spolu komunikovali, dneska i předtím, a i co jsem slyšel od kluku, tak ty jsi hodně ukecaný. Ale jak to máš s tím přímo při těch rozhovorech, protože u některých hráčů, co takhle prostě mám svoji zkušenost, tak si s nima mimo mikrofony, mimo diktafony popovídám úplně normálně, úplně ovšem. A jak se najednou zapne nahrávání, tak jsou najednou takový skoprnělý a najednou úplně jakoby poloviční a do těch rozhovorů nám nic neřeknou. Tak jaký jsi ty přímo takhle, když teda nahráváme? Tím, že jsem asi k tomu přičich docela mladý, k těm rozhovorům a všechno díky možnosti Slavie, která mi dala možnost hrát velký hokej, tak jsem se k těm rozhovorům dostal a vždycky ještě můj kamarád Pepa Vašíčku, který už tady mezi náma není, ale ten mi toho dal hodně, protože v tu dobu na Slavii byl, když byla Výluka a vždycky mi radil, ať si tyhle ty věci užívám a říkal mi, každá reklama je dobrá reklama a čím víc jsi vidět, tím více o tobě bude mluvit, ať je to dobrým nebo špatným.
tak jsem si ho vzal k srdci a snažil jsem se vždycky při těch rozhovorech být upřímný a odpovídat na ty otázky tak, jak je vidím a tak, jak je cítím. No a řekl jsi někdy teda do éteru něco, co jsi pak třeba zpětně jako vyčítal, nebo co ti třeba, nedej bože, při něčem uškodilo? A nebo, že třeba některý z těch novinářů jako překroutil něco, co jsi řekl úplně mimo kontext? Jo, tak s tímhle tím taky zkušenost mám, že byly věci, o kterých jsme se bavili a najednou byly napsané jinak, takže jsme je pak řešili a proto se člověk snaží být trošku opatrný, než něco řekne, ale jak říkám, snažím se být při rozhovorech upřímný, jak to cítím a jak to vidím, no. Ale stávalo se, nebo se mi to kolikrát stalo, že jsem se s tím potkal a bylo to na prd, no. To už je pak na tom novináři nebo na tom člověku, který se vás na něco ptá, co s tím udělá, ale já mu věřím vždycky, že to napíše tak, jak to člověk říká a než si k tomu přidá to svoje. A tak chceš zmínit něco konkrétního, co ti třeba v něčem potom uškodilo, nebo co ti někdo někdy pak předhazoval? Tyjo, no asi ani ne. Já bych to nějak jako nerozebíral v tomhletom. Prostě tak to někdy je, ale já jako hráč a profesionál se s tím musím naučit pracovat, že to takhle může být a pak na to reagovat a při různých rozhovorech si dávat ne majzla, ale pozor, co říkám, a nebo si většinou teď už všichni solidní novináři nebo lidi, kteří s váma dělají rozhovor, tak vám většinou ten text, než ho vydají, pošlou, abyste si ho mohl překontrolovat a to je pro mě strašně důležitý, je to seriózní a proto já se pak nebráním jakýmukoliv rozhovoru a říct cokoliv, protože vím, že to pak s tím člověkem ještě proberu detailu, aby to bylo ideální. No upravuješ to pak zpětně teda hodně, když ti to pošlou zpátky, ty najednou vidíš, co z tebe vlezlo, upravuješ to hodně, nebo spíš to jsou nějaké jenom kosmetické? Ne, jenom kosmetický. Jako říkám, jsou věci, které se můžou říkat a jsou věci, které by se říkat neměly a měly by zůstat tam, kde byly. Jinak před sezónou se dělal rozhovor s Pavlem Mandátem, toho bych chtěl teda tímto pozdravit, protože přes toho vlastně jsme tady ten rozhovor domlouvali. Jo, já taky. Takže Pavla zdravíme. No a v tom rozhovoru s ním si říkal, že po kariéře potom, až přestaneš hrát, tak bys mohl napsat knížku o tom všem, co jsi kde zažil a jak by se podle tebe měla jmenovat taková knížka. Tak s tou knížkou to bylo, pro mě to bylo takový legrace, ale když na tím člověk přemýšlí, tak proč do toho nejít, jo? Protože já říkám, nejsem nějaká buchý, jaká celebrita nebo něco, ale něco jsem zažil a myslím, že by to bylo pak zajímavý do toho jít a zkusit to, jestli by si to někdo přečet nebo se na to podíval, jo? Ale říkám, je spousta jiných knížek na lepší čtení, než nějaká knížka Indala, no, ale třeba jo, třeba taková biografie byla dobrá, no. Já bych si to přečet. Tak to děkuju. Tak nad tím budu ještě víc přemýšlet a jestli skončím někdy, tak... Ještě tak máš spoustu plodných let před sebou určitě. Jo, tak to děkuju, ale já si to osobně nemyslím a říkám, člověk není nejmladší a nebudu to lámat přes koleno, až ucítím, že to není ono a nebudu ze sebe cítit to, co bych chtěl, tak... Radši přestanu hrát, než abych to lámal přes koleno, jo, protože nevidím v tom pak žádný přínos pro ten tým, kde hraješ a to bych nechtěl dopustit, jo, dokavať se budu cítit dobře a půjde to a budu splňovat ty kritéria, které na sebe mám, tak rád budu pokračovat v té kariéře, ale pokud se jedna z těch věcí taková nebude, tak pokračovat určitě nebudu, no, a jak by se jmenovala ta knížka, to já nad tím jsem ještě ani nepřemýšlel, no. Nevím, třeba tady během toho rozhovoru nějaký název najdeme. Tak jo. Tak pak, aby si vzpomněl, při jaký příležitosti jsi na ten název přišel a dobře, aby mi přišli nějaký tantiemy. Dobře. No jinak, když jsme teda se dostali k hokeji, dneska úplně teda mimo, dneska začíná mistrovství světa. Jsi takovej, který ho to zajímá, který si fakt ještě v květnu po sezóně ten hokej pustí, že to hodně prožíváš, anebo ne? No jo, tak když jde o národní tým, tak určitě, protože to je takový ten vrchol té sezóny a každý správný hokejista by asi měl podpořit ten národní tým a by konečně se přivezla ta medaile, která nám tady dlouho chybí a
jsem jeden z těch, který určitě u toho bude sedět a bude koukat, protože mě to zajímá a přeju, aby už konečně nějaká ta medaile přišla, protože už bychom ji potřebovali jako sůl. A věříš, že to letos může přijít? Je hodně mladý tým, spoustu hráčů, který určitě chtějí dokázat a chtějí se ještě posunout? Věřím, že jo, protože ten mladý tým je energetický a ty kluci v NHL, co hrajou, a i v KHL i tady u nás potvrzují, že jsou to velmi kvalitní hráči. A když jsem se koukal na nějaký turnaj, na tu přípravu před tím mistrovstvím světa, tak se mi to velmi líbilo a věřím, že se jim to povede. No, když asi zůstaneme teda u tebe u nějakých nejčerstvějších informací, tak tou nejčerstvější samozřejmě je, že si už po několikátý ve své kariéře zamířil ještě z té první ligy o soutěž níž a od příští sezóny budeš hrát za Tábor. Tak nám zkus přiblížit ty tvoje pochody myšlenkový, jak jsi k tomu došel, jaký jsi k tomu měl důvody, protože pořád si myslím, že v té první lize by bylo určitě spoustu týmů, který by takovýho kanonýra jako ty určitě našli pro něj místo v týmu. Tak myšlenkový pochody, já už jsem to říkal teď někde do nějakého rozhovoru, že jediný tým, který mám, je moje rodina a to je pro mě nejdůležitější a už jsem nechtěl být tatínek a partner na dálku a za ty roky, kde jsem všude lítal a s partnerkou, s Luckou, už jsem jí prostě v tom nechtěl nechávat a přišlo mi to prostě už strašný tím, že já si furt hraju někde ten svůj hokej a ona tady musí fungovat a věnovat se dceři, práci a všemu a já si šmrdlám hokej a jak říkám, jediný tým, který mám, je moje rodina a to žádný jiný tým nepřebije a už jsem prostě chtěl být de facto doma a být s nima, být tým co nejblíž a fungovat taky pro tu rodinu a vrátit jim všechno, to, co za tu moji kariéru nebo kde jsem všude byl, tak se jim to snažit vynahradit, protože díky této špatné době, která byla, to taky není jednoduchý a nechtěl jsem prostě už to nechat jenom na Lucce, aby to tady měla všechno sama. Už jsem prostě chtěl být doma, zapojit se trošku do toho fungování té rodiny a být jim víc nápomocný, než jsem byl doteď. Takže to byl jeden z důvodů, který mě prostě táhli blíž domovu a tím, že přišla dobrá nabídka z Tábora, který má vlastně nejvyšší ambice už v letošní sezóně, tak mě to zaujalo a jsem tam a věřím, že mu pomůžu dostat se o patro vejš a naplním to očekávání, se kterým mě tam určitě brali. A proč ne v jiných týmech v první lize? Určitě nabídky byly, mohl jsem zůstat v Orubě s panem Hinerem, jsme si to řekli, věděl ty důvody, proč jsem se takhle rozhodl nepokračovat dál v Orubě, když jsem tam byl moc spokojený a sedlo mi to tam, ale zase se k tomu vrátím. Rodina je na prvním místě a jemu jsem sám řekl, jak to vidím, jak to cítím. A proto to bylo to rozhodování jakoby pro mě jednodušší, že už jsem takhle byl nastavený během té sezóny, že už to nejde hrát dál takhle daleko od domova a z té první ligy ty nabídky bylo jich dost, ale nebyla z nich žádná taková jako dostupná na tu logistiku, abych mohl být k dispozici pravidelně doma a to prostě nešlo. Měl jsem nějaký kontakt s Kolínem, ale bohužel nevyšlo to, nevím proč, nebo ne, že nevím proč, přišlo mi to zvláštní, ale asi jsem nebyl tak potřebný, jak jsem si myslel, že bych pro ten Kolín mohl být potřebný, nevím. A proto jsem se rozhodl pro Tábor, který se choval seriózně, na rovinu, napřímo. A jsem tam a budu se připravovat, nebo už se připravuju na to, abych byl co nejvíc platný a pomohl jim splnit ten cíl. No jako když říkáš, že chceš co nejvíc být doma, jako Tábor taky není úplně za rohem, jako za Velbrodu. Jako je to blíž než do Ostravy, ale... Pro mě je za rohem. Jo. Znáš to, mimo odkud jsi přijel, tak tu D1 znáš a
z Ostravy, když jsem jezdil, když nebyly uzavírky, tak to člověk byl schopný přejet za 2 hodiny, ale jakmile byly zúžení a veškeré věci, nějaké komplikace, tak jsem přijížděl domů i za 3-4 hodiny. Jo. A ono, když to pak jezdíš 2-3x do týdne a chceš být s rodinou a prostě být aspoň trošku nápomocný, tak je to docela náročný. A tábor, tím, že jsem vlastně byl dva roky v Budějovicích, tak už tu cestu mám naježděnou a pro mě doslova je tábor opravdu za rohem a není to pro mě vůbec žádný problém jezdit takovýhle v uvozovkách kousíček do tábora a hrát tam. No a z těch jednání, co jsi měl s klubem, máš už teda jasno, když jsi říkal, že jednali všichni na rovinu, takže máš jasno, jakou bys tam měl plnit roli, na co tam s tebou počítají a hlavně, jak to v klubu vůbec všechno chodí, jak tam vypadá zimák a podobně. Ano, naprosto. Naprosto a bylo to fakt strašně rychlý, když jsem slyšel tu vizi, tak to bylo fakt jako rychlá, stručná vize, kam se chce klub posouvat, kam to chce posunout, jakou má vizi, jak by to mělo směřovat. A tyhle ty věci ohledně toho fungování a té vize, té organizace byly docela rychlý a stručný a na rovinu řečený a tohle já si strašně vážím. No, když jsme teda u druhé ligy, tak druhá zásadní otázka. Proč jsi teda nakonec zvolil tábor? Protože samozřejmě se nabízí jako ty, jako prostě odchovanec, tady Havlíčkobrodského klubu, srdcář a prostě borec, co tady odehrál toho spoustu. Byla nějaká šance, že se vrátíš sem, ať už v letošní sezóně, ať už jako hráč, nebo třeba v jiný roli. A proč to nakonec vyznělo tak, že, nebo dopadlo tak, že jsi skončil v táboře? Protože samozřejmě, když říkáš, že chceš zůstat doma, tak nejvíc by se nabízelo, že bys hrál tady. Tak v Brodě zůstávám, budu se tady věnovat trénování mládeže na rozvoji individuální dovedností a budu hrát v táboře a tím to asi takhle uzavřu. Je to prostě sport, v Brodě zůstávám, trénuju tady děti a hraju v táboře. Víc bych jako k tomu nějak jako nic neříkal. Je to prostě biznis, je to hokej, je to sport a každý musí koukat na ty věci, jak jsou a na tu realitu a já jsem se rozhodl takhle a tak to je. Dobře, ale v klubu určitě spoustu lidí tady znáš samozřejmě, co tady za tu dobu se vystřídali na různých pozicích. Víš, co, jak to tady chodí? Jaká je vůbec budoucnost tady klubu Havlbrodu? Protože ještě před pár rokama to vypadalo, že se bojuje prostě o první ligu. Vy jste byli ještě, když tady hrál, tak jste byli 2x v baráži a uniklo vám to úplně o ten nejmenší vlásek, jaký si jde představit. Ale v těch posledních sezónách už je to tady tak jako trošku na ústupu ze Slávy nebo z těch prvoligových ambic. Já nevím, co na to říct, no tak asi by to byla otázka spíš na někoho jiného než na mě, protože jsem tady teď dlouho nepůsobil a byl jsem pryč, ale ty léta, které jsem tady strávil předtím, tak byly krásný, ale budou mě trápit a strašit asi do konce života, protože po tom prohraném zápase s tou Porubou, kdy jsme to měli o ten jeden gól, tak to ve mně bude asi navždycky a bolí mě to do dneška, protože si to beru i na sebe, že jsem vlastně nebyl schopný po tom, jak všichni nás tam viděli, tak jsem prostě nebyl schopný tomu týmu pomoct a dostat se do té první ligy a to mě bude asi strašit do konce života, protože jsme to měli rozjetý úžasně a o ten jeden gol se nám to nepovedlo a říkám, nebylo to jednoduchý přijmout a pořád se s tím peru a mrzí mě to do dneška, že se to s tou Porubou prostě, nebo v té poslední baráži, že se nám to nepovedlo, protože jsme na to měli. No ale každopádně si odchované z Havlíčkova Brodu, pokud vím, tak se tady narodil. Ano. Začínal tady s hokejem. A nakonec si tady toho spoustu v tom Ačku odehrál, zanechal si tady dost výraznou stopu. Jaký byly tvoje začátky úplně v tom nejmladším věku tady v Brodě? Tak byly zajímavý a určitě nejednoduchý. Jako teď, protože v naší době, když já jsem začínal, tak byl problém hokejka, byly problém brusle, jakákoliv část výstroje a určitě to jednoduchý nebylo a pamatuju si, když mě ráno táta s mamkou brzo ještě při tmě svítila nám pouliční lampa do oken a oni mě házeli do toho rybana, do té výstroje ještě rozespalýho a jedeme na trénink, jo. Takže
takovýhle byly začátky, jo, nebo když mě táta bral tady na rybník na Hastrman v těch kačenkách a vypustil mě tam na led a brusli, začni, protože táta hrál vždycky fotbal, tak mě dal prvně na fotbal, tam usoudil, že jsem totální lempl na fotbal, takže mě zkusil na hokej, protože jiný sport nebyl a u toho jsem nějak zůstal a ten hokej mě chytil víc a já jsem za to do dneška rád, že jsem vlastně díky tomu aspoň mohl poznat spoustu spoluhráčů, trenérů, lidí okolo hokeje a to mi jako do života, do toho sportovního dalo strašně moc, protože bez toho, kdybych ten hokej nehrál, tak bych určitě nepoznal tolik fajn lidí, který jsem mohl poznat. Takže ty začátky určitě jednoduchý nebyly, ale říkám, jsem rád, že jsem to vydržel a že jsem u toho hokeje zůstal a sedíme tady teďka a můžeme se o tom takhle bavit. No, ty jsi potom v mládeži přesídlil do Slavie a ono v tu dobu tady byla určitá propojenost mezi těma klubama, ne? Že se tady docela potom i později spolupracovalo. Později se jo. Byla tady. Pamatuju do dneška, já nevím, co to tenkrát bylo, to budete možná vědět vy. Vždycky se psalo to bylo Nutella Extraliga juniorů nebo dorostu a Slavie patřila mezi nejlepší týmy v republice. A já vždycky jako malý kluk, mi to táta vždycky nosil z těch časopisů a tohle jsem si díval ty hráči, co tam hrajou a vždycky říkal, tady by bylo fajn hrát a já jsem se pak díval vždycky na ty kluby a říkám, tak tady ne, Slavie ne, tam bych se nedostal, ale kdybych se dostal třeba sem, tak by to bylo fajn. Najednou za mnou přišel přišel za mnou Petr Novák, který ho zdravím, který mi taky pomohl v té kariéře a říká, máš tady někde tátu? Říkám, jo, tamhle je, tak za ním šel a říkám, co asi tak může chtít, no, do Slavy mě asi chtít nebude, ale tak uvidíme. V tu dobu byla 8., 9. třída, když tady byli na turnaji, takže jsem hned viděl, o koho jde, protože vlastně Petr Novák i Honza Novák, bývalý spoluhráč ze Slavy, se kterým jsem hrál, tak jsou vlastně taky broďáci. A tak člověk jako věděl, že trenér Slavy jde se ptát za mým tátou, takže jsem věděl, o co jde, a nebo mi to došlo. No a nakonec toho bylo to, že jsem tu možnost dostal. A najednou jsem se ocitl v nejlepší organizaci v tu dobu v republice a vůbec jsem nevěděl, čeho jdu a měl jsem z toho obrovský strach. A najednou jsem byl v dorostu, pak jsem byl v juniorce, měl jsem možnost se i pak dostat na nějaký zápasy do chlapů. A vlastně díky Slávy jsem se dostal do toho vrcholového hokeje. A to jsem za to i vděčný, že jsem vůbec tu možnost dostal a upřímně říkám, že jsem v tu dobu, když jsem byl mladý, ani ve snu nevěřil tomu, že bych se mohl dostat zrovna Slávy, která v tu dobu patřila mezi top organizace dorostu v juniorech, sbírali medaile, všude vyrůstali tam výborní hráči, jo, takže jsem tomu nevěřil a pak když jsem tam byl, tak jsem za to byl strašně rád, že jsem jako tu možnost dostal zrovna do Slávy. No, když to porovnáš pak během té kariéry, co se tam strávil roky jak ve Slávii v tu dobu, když oni postupovali do finále, byly tam titulové sezóny, přestěhovali se do O2 Areny nový prostě a s tím, co si potom zažíval tady v Brodě i třeba, když to bylo až ve druhé lize, kdy samozřejmě si tady každýho znal, s klukama jste tady, s vedoucíma z týmu a s redaktorama, který tady s náma sedí mimochodem, tak si jako v denním kontaktu. Byl to takový rozdíl v tak velké organizaci najednou jako Slavě, že to tam nebylo takový osobní? Tak ono to ani nejde moc srovnávat, si myslím, protože v tu dobu, když já jsem byl na Slavě, tak jsem byl strašně mladý a spousta věcí jsem bral na lehkou váhu a bral jsem to trošku jinak, než když jsem pak byl tady v Brodě, hráli jsme o postup do první ligy, to už jsem si bral trošku víc, protože jsem byl starší, měl jsem něco za sebou a už jsem to bral víc osobně, než v tu dobu na té Slávě, kde mi bylo vlastně nějaký 19, 20, 21, tak jsem to bral furt na tak lehkou váhu a říkal jsem si, je super, že tady můžu být a koukat na ty hráče, který tady jsou, ať to byl Jarda Bednář, Červus, Hrouda, Petr Kadlec, jo, Honza Novák, Koláč, prostě Tomáš Žižka, trenér, Láďa Růžička, Jirku Kalouse, to bylo něco neskutečné, ale myslím si, že jsem si v tu dobu toho ještě úplně tolik nevážil, nebral jsem to tak, jak bych to třeba bral teď v těchto letech a proto když to srovnám, tak pak ten návrat tady do Brodu byl pro mě emočně náročnější a bral jsem si to daleko víc.
než třeba na té Slávii, jo, protože, jak si říkal, jsem místní a znám tady kde koho a všichni na ten hokej chodili, všichni nám to přáli a jak už jsem to říkal na začátku, já jsem bohužel nebyl schopný ten tým do té první ligy dotáhnout a všichni tomu spolíhali, když se říká, že o jednotlivci to není, ale já jsem bohužel měl být ten, který ten tým do té první ligy dostane a mně se to nepovedlo, takže pro mě to bude celoživotní zklamání. No, když jsi to nám ještě u té spolupráce se Slavie s Brodem. Na to tak, jsem zapomněl, promiň. No, tak některé ty sezóny, kdy tady hráli Petr Jelínek prostě a Vojta Němec, Tomáš Svoboda, prostě slávisti, co Petr Jelínek byl potom v reprezentaci a prostě takový jako pojmy docela, tak se to tady hemžilo jako slušnýma jménama. Jak ty ses v tu chvíli cítil jakoby v těch klubech? Samozřejmě asi si chtěl hrát extraligu, s tím, že to beru i tak, jak to berou kluci dneska, když je pošlou prostě do první ligy. Jak se to měli v tu dobu, že byl naštvaný, že musíš jezdit zpátky do Brodu a hrát tady první ligu, když už seš jakoby součástí toho extraligového týmu, anebo byl rád? Tak asi když to vezmu z začátku, tak každý mladý kluk je prostě nafrněný a byl jsem to i já a myslel jsem si, že jsem super hráč a že si nezasloužím hrát v uvozovce nějakou první ligu a myslel jsem si o sobě, Bůh ví co, a byl jsem ten jeden z těch namachrovaných hokejistů, který si myslí, že jsem Bůh ví co a namlel jsem si tím hubu a proto jsem možná tu kariéru neměl víc pestřejší, než jsem třeba mohl mít, jo, a to už je asi věkem a tohle to mě všechno změnilo, ale já si to nevyčítám, protože ta doba nějaká byla a tak, jak jsem s ní naložil, takovou jsem ji měl a pro mě to není nic, co bych si, jak říkám, vyčítal nebo bych měl za zlý, když někdy se nad tím pozastavím, když vidím kluky, kteří se dostali dál než já, ale byli na tom líp, měli to líp srovnaný v hlavě, já jsem to v hlavě srovnaný neměl, proto jsem takovou kariéru neměl, jak třeba mají ostatní a ty kluci se zasloužili víc, já ne a naprosto tu beru a přeju jim to a vůbec bych se tím jako nezaobíral, že to nějak bylo špatně nebo dobře a ze začátku, jak si říkal, jsem to bral jako křivdu, že jsem si myslel, že jsem nějaký super hráč, což jsem nebyl. No ale pak postupem času, když jsme, to tady bylo ještě zase, myslím, Petr Novák, když nás trénoval, když nás převzal po Kamilovi, tak se to vlastně tady povedlo uhrát 11-12, tak jsme uhráli semifinále, podařilo se nám tady největší úspěch v historii, takže to jsem rád, že jsem aspoň tomu mateřskému klubu mohl být u toho součástí, že jsem tomu pomohl a i spousta těch kvalitních hráčů, kteří měli nebo mají ještě úspěšné kariéry a krásné kariéry, tak mohli být toho součástí a jsem rád, že jsem si s takovými hráčima, kteří jsou teď v reprezentacích nebo byli a dostali se na lepší úroveň, než jsem byl já, tak pro mě to je jedině čest a radost, že jsem s takovýma hráčima v tu dobu mohl hrát a mohl jsem jim dobře sekundovat, takže jediný plus a ta spolupráce v tu dobu byla velmi dobrá, protože pan Ružička tady s Brodem to velmi dobře nastavili v tom, kde to bylo jasně daný, že buď makáš a hraješ dobře, máš možnost být na slávy, nebo budeš namachrovaný hokejista, který si myslí na ten talent a půjdeš hledat tak úplně nikam jinam, jo? Takže mě to taky potkalo a byl jsem taky jeden z těch, který tady půl sezony, chvilku byli na tribuně a myslel jsem si, Bůh ví co, a půjdu jinam a tam budu hrát a tohle to ne. No prostě vycvičilo mě to na to, že jsem pochopil aspoň díky vlastně panu Novákovi, který mi to do té hlavy dostal, že musíš víc trénovat a makat, jsi mladý a pak máš šanci se dostat. Já jsem si s ním o tom promluvil, takhle mi to řekl, pomohl mi s tím a já jsem si to uvědomil a tu sezonu vlastně kterou vlastně jsem chtěl odejít, tak jsem nakonec zůstal v Brodě a byla pro mě v tom mladistvém věku jedna z nejúspěšnějších a posunula mě i zpátky do Slávy a díky tomu jsem si vlastně zahrál i extraligu a mohl jsem zažít i ty úspěchy v té extralize, což v tu dobu jsem si říkal, že ještě takových úspěchů může přijít, že tu kariéru mám před sebou a nepřišli a o to víc teď v tomhle věku si toho strašně moc vážím, že jsem toho mohl být součástí a když teď občas malá je u našich a projíždí tam moje věci
z té kariéry nebo tam něco najde a minule vytáhla nějakou medaili, tam našla nebo něco, tak říkáme jo, super, tak jsem rád, že jsem toho mohl být součástí, jo, a nebo když přijdu k našim a máma ta si vedla kroniku odmala, takže ta má přehled a vždycky si na to vzpomenu, na tyhle ty krásné roky, na té slávy, které byly tady propojený s Brodem, když vidím, jsem byl asi poprvý nebo naposled, když jsem se objevil na titulní stránce Sportu, tak to má máma doma vystřižený, má to nalepený spolu s tou medailí stříbrnou, kterou mám z té extraligy, a když přijdu k našim, tak si na to vždycky vzpomenu a hřeje mě to u srdce, že aspoň něčem ta kariéra měla trošku smysl, i když, jak jsem říkal, mohla být lepší, ale jaký jsem si to udělal, takový to mám a já toho nelituju. No a když teď se setkáš, třeba když už samozřejmě máš svůj věk, hrál jsi někde v první lize a setkáš se třeba s přístupem některých hráčů podobným a vzpomeneš si sám na sebe v tomhle věku, seš takovej, který jim do toho trošku mluví a trošku je se snaží usměrnit a za druhý hlavně nechají si do toho mluvit? Ano, snažím někdy až moc, protože když mluvím ze své zkušenosti, tak se snažím těm klukům jakoby říct nebo jim pomoct, ne tím, že dělám chytrýho, ale tím, jaký jsem byl já. A vím, že ty věci, které někdy dělají, nejsou dobře, ale mě v tu dobu to moc nikdo neřekl, protože to byla jiná doba. A snažím se těm klukům to říct a pomoct jim, aby k tomu přistupovali líp, než jsem k tomu přistupoval já, aby nedopadli v uvozovce tak jako já a mohli se posunout do toho hokeje úplně na jiný level, než jsem se třeba posunul já, nebo než jsem se dostal já. A ty, když jsem, zaplať pánbu, a díky tomu, že jsem aspoň teda někde hrál, něčím prošel, ale vidím, že ty kluci mají ten talent a můžou ho rozvíjet, ale přistupují k tomu třeba podobně, jak jsem přistupoval já, tak se jim snažím říct, že takhle ne, aby pochopili to, že oni teď v téhle době, ty mladí kluci, mají milionkrát větší možnosti a šanci se dostat rychleji do toho vrcholového hokeje a udělat tu kariéru, než jsme to měli my, protože když já jsem byl z juniorky, když jsem začal hrát tady v Brodě v druhé lize a pak se postoupilo, hrála se první, tak to bylo strašně, strašně těžké se jako do toho týmu dostat. A nás těch 19letých kluků, tam byli jeden, dva a ještě s odřenýma ušima, jo, takže to bylo strašně těžké a v téhle době je to už trošku jinak, že vlastně ty mladší kluci mají spoustu možností a dostávají tu příležitost ne úplně zadarmo, ale v uvozovce stačí, že seš mladý, levný a umíš hrát trošku hokej, tak okamžitě tu příležitost do té první ligy nebo i do té extraligy dostaneš a pak buď ji využiješ nebo ne, ale to za nás daleko nebylo, protože si musel fakt jako mladý hrát velmi dobře, pracovat na sobě, aby si tu možnost dostal. A pokud jsi to nedělal, tak si tu možnost nedostal. Teď už je to daleko jiný a proto se jim snažím poradit, že mají teď obrovskou možnost se do toho hokeje, do toho velkého hokeje dostat rychleji, co jsme to měli my. No a myslíš teda, že v dnešní době to je na úkor někdy třeba těch starších hráčů, že těm klubům se vyplatí korm nesestupový sezóně, když teďka 3-4 roky nebo kolik se nestupovalo 100%. Ze šance ligy, 100%. Tak se jim vyplatí víc angažovat tyhle mladý hráče? 100%. 100% naprosto s tím souhlasím. Myslím si to tak, že to taky je, že radši vezmou tři hráče za nějaký peníze, než aby zaplatili jednoho. A vyjde to levnějc a ty kluky vyzkoušejí, buď jim to jde nebo nejde. Když jim to nejde, pošlou je dál, když jim to nenechají si je tam, protože jsou levný a nesestupovalo se, takže jako pro ty kluby jednoznačný tah v tomhletom. A nevím, jestli to je dobře, myslím si, že to dobře není, že by si to měl každý uhrát sám, ale říkám, ta doba je jiná, mě už se to netýká, já už tohle to mám za sebou a myslím už trošku jinak, ale celkově do té budoucnosti by určitě to mělo být tak, aby si to každý tvrdou prací a svojí herní kvalitou uhrál sám a ne to měl jenom za to, že je mladý a levný hráč. No jinak za Slávy se zahrál extraligový finále. Asi to bylo nejvíc, co ses v kariéře dostal, do finále extraligy. A jak ten moment vzpomínáš teďka, tu chvíli samozřejmě prohraný finále proti Varům, tak asi to není úplně příjemný, když tam na ně musíš koukat, jak si věšej medaile prostě na krk a ty tam musíš sedět a nemůžeš odjet a někam se schovat. Ale teďka s odstupem se na to už asi díváš jinak, ne? A to je přesně ono.
v tu dobu jsem byl mladý a já jsem byl strašně rád a strašně jsem si toho vážil, že jsem tu možnost dostal a že jsem vůbec to finále a celkově tu sezonu, já to mám furt před očima, když se mě na to zeptá kdokoliv, tak o tom strašně rád mluvím, protože pro mě to ty sezony na té Slávy, ty začátky byly nejvíc, co jsem mohl zažít a strašně jsem si to užíval, dělal jsem všechno pro to, abych tam mohl být a působit co nejdál, nebo co nejdýl. A k tomu finále, pamatuju si to, jako kdyby to bylo dneska, a říkal jsem to nevím teď komu, když jsem měl tu medaili stříbrnou na krku a stáli jsme tam u toho mantinelu v těch varech, v té plechárně a oni slavili, tak já jsem nebyl neže úplně zklamaný jsem byl, protože jsem chtěl mít tu zlatou a chtěl jsem si to užít s tím pohárem jako mladý kluk, ale musím říct, že jsem si v tu dobu říkal, že jsem mladý, mám to před sebou a ono si ještě to finále určitě někdy zahraju. A teď můžu říct, že jsem si to finále od té doby nezahrál a bral bych to asi jinak teď, než jsem to bral předtím. Jo, pro mě to bylo v tu dobu prostě, jak to říct, pro mě to byla obrovská euforie, jakože jsem vůbec v takovém týmu mezi takovýma hráčema mohl být a já jsem si to strašně užíval a byl jsem rád za každý moment na tom ledě, který jsem tam trávil a snažil jsem se udělat maximum, abych se v tom týmu udržel a ještě, že se mi poštěstilo hrát před jak to semifinále, tak tyto finále před vyprodanou U2 arenou a před halama v Plzni a ve Varech, tak to byly neskutečný okamžiky, na který člověk nikdy nezapomene. A já říkám, byly to moje první a jen tak na to nezapomenu a jsem strašně rád, že jsem toho mohl být součástí. No jsi vlastně to playoff odehrál celý, i když třeba během sezóny, během základní části si nenastupoval celou sezónu za Slávy. Tak seš takový hráč, samozřejmě playoff, na to se každý hráč celou sezónu těší a to je ta hlavní část sezóny pro každýho, ale jsou hráči, kteří zářej základní části a opakovaně pak v playoff vyhořej. Tak to už je asi o každém hráči, no, ale jak jsi to říkal, playoff rozhoduje a playoff je na to, aby hráč ukázal to, co v něm je a jestli jako jsou hráči produktivní v základní části, tak by to měli potvrdit v playoff a aby ukázali tu správnou kvalitu a to, proč v tom týmu jsou a pokud to někomu jednou nesedne, že má dobrou základní část a pak mu nesedne playoff, OK, tak to tak někdy je, jo. Ale když je to pak delší dobu, což vím, že jsou takový hráči, nebo i to sleduju, že v základní části sbírají hodně bodů a píše se o nich, jaký to jsou střelci a borci a pak přijde playoff a ani nevím, že jsou na tom ledě, nebo když jsme proti některým takovým hráčům v první lize hráli, tak jsem si jich ani nevšiml, jo, a to pak si říkám, tak co je asi špatně, že jo. Takže naprosto souhlasím, hráč za mě by měl potvrdit ty kvality, který má v té základní části, tak o to víc by je měl potvrdit v tom playoff a měl by být ještě důležitější pro ten tým, než je v té základní části. A pokud to ten hráč několik sezon po sobě nepotvrzuje a v tom playoff prostě nemá tu zestupnou tendenci z těch sezon nebo z té základní části, tak to asi není tak kvalitní hráč, jak si všichni myslí. No ještě mi řekni něco, když jsme u toho finále. Ve finále vždycky ten mistr potom, tak dostávají hráči, mají od klubu prostě připravený buď čepice, nebo třeba trička a něco prostě s nápisem mistři a s nějakou grafikou a s tím. A když se hraje finále, tak nevíš dopředu, kdo to vyhraje, musí to být nějakou dobu dopředu udělaný. Nedej bože, když se třeba hraje sedmý zápas v finále, tak to už vůbec nevíš. Takže musí existovat i jako tyhle věci pro ten druhý tým, který to pak nakonec prohraje. Je to tak, ne? Já nevím, hele. Já fakt nevím, jestli se ptáš na čepice, jestli jsem něco viděl během finále nebo ne, tak... Mě to teď napadlo. Tak jako neviděl jsem nic, jo. Taky jsem nad tím přemýšlel, asi to tak být musí, ale já jsem to takhle neviděl. Nebo jsem neviděl jsem během finále žádný čepice, nebo si to nepamatuju. Už je to pár let, takže... To byl skvělý artefakt jako pro sběratele, no, asi jo, jako mít za druhý místo vítěz, jo. Tak to bylo super mít to doma. Ale nevybavuju si to. Myslím si, že ne. Okay. Nebyl jsem u toho, nevím to, neviděl jsem to. Tak možná to před váma schovává. Je to možný, asi je to tak lepší. Pak se to skartuje někde. Asi jo. No, když jsme u čepis, ty jsi za svou kariéru jako střelec prostě dal spoustu gólů a spoustu hetriků. A při hetriku samozřejmě se házejí čepice na led.
Nevím, jestli to tak bylo i třeba v druhé lize, v první, jestli jsou lidi ochotní to tam jako hodit, ale posbíral jsi někde něco a co se s tím pak stává s těma čepicema? Tak já nevím, jestli jsem těch hetriků dal dost, ale asi ne, protože žádnou čepici nemám. A když jsem dal v Brodě, tak nějaký čepice přilítly, ale pak se tím lidem vrátili. Takže víš, od koho to přiletělo. Jo, a když jsem byl v Budějovicích ty 2 roky, tak jsem celou dobu v Ozovce dřel na to, abych dal ten hat-trick, protože jsem chtěl zažít, aby 6,500 lidí házelo ty krásné čepice motorů na ten led, abych si mohl pak podzbírat a mít je doma a střídat je na nošení. A jestli jsem dal jeden hat-trick, možná, co si vybavuju, Ústí nad Labem, tak tam nějaký čepice přistály a bohužel žádnou nemám. A to je pro mě nejvíc, co mě prostě mrzí, že jsem ty čepice mohl mít aspoň někde pověšený za ten jeden jediný hat-trick. A jak to, že nemáš? Nevím, nemám je prostě, nemám je, nedali mi je, nebo jsem si je nesebral, nebo nevím, já říkám, asi já jsem těch hat-tricků nedal moc, takže nevím, jak tohle to funguje, to bychom se museli zeptat Ovečkina, jak to funguje s těma čepicemi, jestli si je sbírám, nebo jestli mu je sbírají, jestli mu je dávají, já jsem těch hat-tricků moc nedal. Takže... To znamená, ty bys to sesbíral, tak se je necháš a máš je doma. No určitě, já bych je nevracel, protože bych chtěl mít krásnou památku na ten jediný hat-trick, který jsem v těch Budějovicích za ty 2 roky dal, jo, takže já bych je nevracel. No, když v tom zápase dáš už ty 2 góly, je to třeba půlka zápasu, že máš spoustu času ještě na ten třetí, vždycky se, že jo, novináři ptají prostě v rozhovoru potom, i když to dáš, i když to nedáš, jestli jsi jako na to myslel, tak to je jasný, že přece na to hráč myslí, ne, a chce to dát. Myslí na to a chce to dát už hlavně kvůli těm čepicím. A teď jsem si vzpomněl, že jsem vlastně dal teď hat-trick v play-off v tom předkole s Prostějovem. No jasně, to jsem komentoval ten zápas. A já jsem si toho hlavně ani nevšiml nejdřív, že to byl třetí. Jo. Já jsem byl pak strašně nasraný, že jsem jako já vždycky si... A měl jsi čepici? Měl jsem Kulicha, no, ale tyjo, nevím, jestli bych ti ho tam... A nemáš ho tady teď, že bys mi ho dal jako revanš za ten hat-trick? Nemám, nemám. Abych byl aspoň nějaký suvenír? No. Ještě z té profesionální ligy, kterou jsem hrál. No, poslední profesionální hat-trick. Mě to mrzí, já jsem si vždycky během sezóny nebo těch 2, co to komentuju, tak jich tam moc nebylo. Já jsem si vždycky připravil, až bude nějaký hat-trick, že tam vysypu nějakou hlášku. A no, já jsem si tady u toho to nevšiml, že ten poslední gól byl do prázdný a už to bylo takový jako před koncem, tak... No. To mě Adame mrzí. No. To je ostuda. To je ostuda, no tak... Máš hezký tričko, tak se aspoň možná stáhnu z tebe to tričko a pověsím si ho doma na zeď, že mám aspoň něco za ten hat-trick. Okay. No, takže samozřejmě hráč na to myslí v tu chvíli, chce to dát. Myslí. V nějakých situacích určitě radši vystřelíš, než i kdybys v jiný situaci nahrál, když víš, že můžeš dát ten hat-trick. Jo, to jo, ale ono záleží taky na vývoji toho zápasu. Samozřejmě ono je někdy dáš hat-trick a vedeš jenom 3-2, tak, nebo dáš 2 góly, je to 2-2. Tak ten gól chceš dát, protože máš to sebevědomí, tu mentalitu, prostě dávat ty góly, kterou já jsem vždycky v sobě měl, že když to řeknu blbě, možná to působí sobecky, že pro mě vždycky byla priorita dát ten gól a víc než ta nahrávka, i když ty nahrávky jsou extrémně důležitý, ale jak mi říkal Venca Prospal, ty nenahrávej, ty seš střelec, od tebe chci góly, tak jsem si to vzal díky němu ještě víc k srdci a snažím se tu roli plnit ještě víc. Jo? A když máš ty 2 góly, tak a je ten zápas v uvozovce trošku uvolněnější, že je třeba už rozhodnutý, tak samozřejmě chceš dát ten hat-trick a aby si pak mohl říct, hele, dneska mi to sedlo, zaplať pánbu za to, mám nějaký hat-trick, jo? A pomohl jsem tomu týmu a vyšlo mi to, protože zase nebudem si nic nalhávat upřímně takových zápasů, kdy ti to fakt lepí a je to, jde ti to, cítíš se dobře, padá ti to tam, tak moc není v té sezóně, takže o to víc, říkám, když je ten zápas volnější, tak ten hat-trick chceš dát, protože máš ten lauf a chceš toho využít. No a spoluhráči ti to pak taky víc nalejvají, nebo bavíte se o tom prostě už na střídačce, prostě dávej mi to tady a tak? Jo, tak já jsem vždycky měl štěstí na dobrý spoluhráče nebo na většinu, takže tohle to bylo super, tohle bylo i teď v Porubě, že mi to tam kluci taky předhazovali a tak pojď střelce, pojď, budem ti to dávat na ten třetí, pojď, ty ho dáš, takže si jako dělali ze mě srandu a rejpali do mě, tak pojď, dneska ti to lepí, tak ho tam dej ještě třetí, no a já jsem ho dal, takže pak byla o to větší sranda, jo, ale
říkám, já to beru tak, ne, že jsem dal hat-trick, jako zaplať pámbu za to, je to můj job a je to hlavní herní situace, ve který já bych měl být platný tomu týmu dávat góly. Takže jsem vždycky rád, když přispěju tomu týmu gólově a když přispěju i třema gólama, tak o to víc jsem rád, že jsem pomohl tomu týmu a i svýmu sebevědomí do dalších zápasů, že budu víc platnější tomu týmu, ale k tomu, když ještě řeknu, tak zase o těch gólech to rozhodně není hráč. Hráč by měl být komplexní, zase budu vyzdvihovat Vencu Prospala, který mi to vštípil do té hlavy, že není to jenom o těch gólech, ale je to o té komplexnosti, že musíš být dobrý do zádu, dobře blokovat střely, hrát dobře do těla, plnit ty jiné situace a tohle mi strašně otevřelo oči a k těm gólům jsem se snažil tohleto přidat, abych byl úplně platný tomu týmu. No a co přímo tu střelbu, protože spoustu gólů si dal během své kariéry, ale piluje to hráč to je celou téma, dobu. Konečně. Děkuju, teď jsme se dostali, tam jsem chtěl, teď už jsem dobrý, teď už se rozpovídám. Trénuješ to během celé své kariéry, tu střelbu, ať už je jakýkoliv její aspekt, nebo už to máš prostě třeba po těch letech tak v ruce, že už nemusíš přemýšlet, kam co zamířit, ale prostě už to děláš instinktivně, přirozeně. U té střelby, já vždycky teď když to vezmu teď, tak teď jsou obrovské možnosti a teď jsem rád, že jsem dostal tu možnost tady v Brodě od Jirky Čelanskýho, abych mohl tu svoji přednost, kterou jsem měl nebo mám, byla to vždycky střelba, zakončení a hra v tom golovém prostoru, že jsem vždycky ty goly dával, tak se budu teď snažit přenést a předat těm dětem. A samozřejmě se chci učit dál od jiných person, se kterýma jsem v kontaktu a se kterýma tyhle ty situace řeším, abych pomohl těm klukům ještě zlepšit, aby byli lepší než já, protože nejsem dokonalý v té střelbě a je tam spousta věcí, které bych já sám na sobě ještě vylepšil, ale už tím věkem to mám zažitý, jak to nevylepším. Teď ti k tomu navážu, protože to bylo v době, když já jsem piloval střelbu, nebo když jsem začínal, abych byl produktivní, tak mi vždycky táta vštěpoval, nevím, jestli teď už bych to asi možná měl říkat, ale zase na tu produktivitu mi to pomohlo. Já jsem střelbu piloval tak, že mi táta na VHSku nahrál NHL Power Week, ráno nahrával a vždycky mi říkal, dívej se, jak střílí Jager, kam to střílí, takhle střílej, vzal puky, který chodil na zimák tady v Brodě, když ještě předělávali plexiskla, nebyly plexiskla, tohle byla tam jenom, ani síť tam nebyla, možná nějaký pytle nebo něco a ty hráči sáčka prostříleli do toho díry, ty puky vypadaly za to a táta tam vždycky chodil, vyzbíral mi ty puky, já jsem měl doma x puku, igelitku a on říkal, hele, tady se dívej, takhle střílí Jager, když budeš dávat góly, tak budeš lepší a někam se dostaneš a góly jsou kořením hokeje. Říkal mi to jako malej. Mi vzal ty puky za barákem tady na Jihlavský, když jsem bydlel u rodičů, tak mi natřel bránu nějakou, prostě udělal vzal z práce černou barvu, natřel mi tam bránu, udělal, vzal ty puky, vysypal mi je tam, šel domů a řekl mi, až tohleto všechno vystřílíš a až si to třikrát, čtyřikrát, tak přijď domů. A vzpomeň si na toho Jagra, kam to střílel. Tak mi tam dal nějakou hokejku dřevěnou, já myslím, že na Titanka nebo něco. A já jsem tam střílel do té zdi. Kdybychom se šli teď podívat, vyfotit, tak tam ještě ta branka bude. A je to tam. Ve Vikýři. To asi ne, ale tak tohle bylo to, jak jsem začal dělat střelbu. Že vždycky mi táta vštěpoval to, že góly, ty tě někam dostanou. Myslím si, že mi to pomohlo vštípit takovou tu, když to řeknu blbě, nebo si to myslím, je to jenom pouze můj názor, takovou tu střeleckou mentalitu, že pro mě bylo důležité dávat ty góly a chtěl jsem je dávat. A když jsem je nedával, tak to bylo špatně. Pomohlo mi to v jedné stránce tím, že jsem ty góly chtěl dávat a byl jsem platný tomu týmu, že jsem se ty góly naučil dávat, ale zase, když jsem je nedal, tak jsem si to moc bral, protože jsem se cítil méně cenný a neplatný, že jsem tomu týmu nepomohl. Jo, takže zase na jednu stránku to bylo dobrý, na druhou to moc dobrý nebylo, protože by se měla vyvážit i ta stránka, když ten gól nedáš, tak bys měl být platný jinýma věcma, ale to v tu dobu ještě se takhle neřešilo. To už řeším teď, já snažím se to těm klukům říct, že góly jsou důležitý, pokud jsi střelec, měl bys toho využívat, měl bys být platný a pokud ti to nejde, nelepí ti to, tak bys na tom měl pracovat, ale zároveň by se měl být platný v jiných
v jiných detailech té hry být platnej tomu týmu. Jo. A když se ptáš, jestli to piluju i ve starším věku, samozřejmě piluju, protože to není jenom o tom, že jsem v mládí něco se naučil a nějak jsem střílel a furt jsem mydlil do toho míčku a do toho puku, tak je to i čím jsem byl pak starší a nějak jsem k tomu přispěl a zase budu vzpomínat na kamaráda Pepu Vašíčka, který mu nahoru děkuju, který mi dal spoustu rad jako mladýmu klukovi, jak on střílel na branku, jak on to piloval, tak jsem to piloval taky a piluju to do dneška a furt se snažím zlepšovat, jak na tom ledě, tak i mimo led, když je ta možnost, protože nikdo nejsme dokonalé a pokud, nebo myslím si, že pokud to hráč pilovat nebude, tak se nikdy nebude zlepšovat a měl mít tu touhu a měl bych chtít se zlepšovat a posouvat a furt vylepšovat, zrychlovat tu střelbu. Je to o spousta věcech a proto já jsem rád, že teď můžu těma zkušenostma a těma informacema, že se za prvý učím jako trenér a teď, že jsem dostal tu možnost, tak to předat tady těm klukům v Brodě a věřím, že jim to může pomoct ještě daleko víc, než to pomohlo mně, když jsem ty možnosti neměl. No takovýhle nějaký dovednostní trénink i v takových nějakých regionálních klubech to není úplně pravidlem, ne? I u prvoligových třeba týmů normálně. A nevím, jak to je v prvoligových, jestli mají, já myslím, že jo, že v těch klubech jsou dovednostní trenéři, ale já tím, že jsem se ještě rozhodl prodloužit si tu kariéru a hrát, tak jsme se tady dohodli, že budu zatím fungovat na této bázi, což mě strašně baví a já jsem úplně proto nadšenej, protože mám rád spolupráci s dětma. Říkám, možná jsem takový hokej blázen, který nad tím hokejem přemýšlí, já když furt hraju, tak miluju strašně sledovat NHL a dělám si z toho různé jako věci, výstřižky a inspirace a i sám jakoby jsem se zdokonaloval v té střelbě tím, že jsem se koukal na ty hráče v té NHL, jak střílej, jakou mají techniku, jak je ta rychlost té střely. Jo? A tohle mi hrozně pomohlo. Teď to chci předávat i těm klukům a jsem rád, že jsme se fakt dohodli na tyhle možnosti a věřím, že to těm klukům tady pomůže a že jim předám co nejvíc budu moct a posune to v té kariéře do nějakých vyšších levelů a budeme se třeba za pár let, až tady budeme sedět po holi, tak se budeš bavit s nějakým klučinou tady z Brodu, který bude hrát třeba NHL a už jsou kluci z Brodu, který tam teď jsou a je tam jeden útočník, který k tomu má velmi dobře nakročen. K tomu se ještě určitě dostaneme, protože jak tady z Brodu, nebo třeba, když to vezmu tady od rivala ze Žďáru, prostě z malých regionálních klubů, vzešlo spoustu hráčů. Ale když jsme ještě u té střelby, jak to je z pohledu golmana? Protože když se vezmeš golmana, když jsou s trenérem brankářů a rozebírají pak ty góly, co dostali, tak ten vždycky říká, že ten gól se dal jako chytit, že každý gól se dá chytit, že měl udělat tady a nedostal by ten gól. Tak jak to je z druhé strany z pozice toho střelce? Vidíš to ty tak, že z jakýchkoliv pozice jde dát gól prostě? Že jde to vždycky udělat tak, aby z toho góla dal? Ano, jde. Věřím a vím to i že sám od sebe, že to jde. Vždycky je to, nebo ten hráč by neměl přemýšlet nad tím, že jsou, když se to učí, tak jsou daný místa, kam já jako trenér ty hráče učím střílet. Ale zároveň jim říkám, že i střela z nemožných úhlů je pro toho golmana těžká chytat, i když si ten hráč, i ten golman myslí, že to tam nemůže propadnout, tak vždycky tam ta možnost je, protože to ten golman málo čeká, když to budu brát z pozice střelce. A u toho střelce na ty góly tam rozhoduje ta pohotovost a moment překvapení. Jo? A dá se dát gól odevšať. A je to prostě starý pravidlo, který se říká furt, není ranky, není branky. A ono to tak opravdu je, protože sám jsem se o tom přesvědčil a snažím se opravdu střílet z každé pozice, když mám tu možnost, než abych radši nahrával. A opět budu opakovat Vencu Prospala, který mi to vštěpoval ještě daleko víc než dokoliv jiný. A to bylo pro mě ještě víc ten hnací motor dopředu, že opravdu střílet z každé pozice, že může padnout gól, ale ještě navážu, že jsou trenéři golmanů. Já můžu být rád, že jsem opravdu si prošel nějakýma klubama a mám
kamarády mezi brankářema a trenérama brankářů. A mě vždycky jako hráče zajímalo zase pohled toho brankáře. Takže jsem třeba chodil na brankářské tréninky, anebo jsem se hodně bavil s golmanama a s trenérama golmanů, co a jak zlepšit z pozice střelce. Protože mi to vždycky pomohlo, že ten trenér golmanu nebo ten golman mi to podal z té situace, kterou on vidí na mě a řekl mi, hele, když tam máš tu nohu, tak já vím, kam budeš střílet. Když tam nemáš tu nohu nebo čepel nebo cokoliv v postavení, tak já vím, kdy budeš střílet. Když si to přetáhneš sem, tak já už ten puk vidím a je to pro mě snazší chytit. Zkus ho vystřelit dřív. Jo, takže jsem i řešil sám, jsem se ptal už, neříkám, že od 15 to vůbec ne, ale od nějakého věku jsem se začal pídit i po tomhle a bavil jsem se s těma golmanama a s těma trenérama a snažil jsem se zlepšit v tomhle tom, abych měl tu informaci, tu zpětnou vazbu i z té druhé strany, protože není to jenom o tom, že střílíš puky, trefuješ místa, je to rychlý všechno, ale ty musíš znát i tu situaci od toho golmana. A když ti ten golman řekne, tak se na tom dá strašně dobře pracovat, protože ten golman ti odkryje spousta věcí, které ty jako střelec nevíš. No a vyvíjelo se to třeba nějak i v rámci golmanských stylů, který se mění prostě během let a vy na to samozřejmě jako střelci musíte reagovat. Tak když říkáš, že učíš děcka kam střílet? Styl golmanů a chytání se samozřejmě mění, to je jasný. A my jako trenéři bychom tyhle ty informace měli čerpat a měli je pak na to reagovat a pomáhat těm dětem nebo těm hráčům, aby byli o to efektivnější, rychlejší a přizpůsobili se tomu stylu toho golmana v tom smyslu, aby ho dokázali překonat. Takže už na to se pak jakoby to uspůsobuje tak, aby ten hráč byl, když vidím, že golmani jsou větší, rychlejší, kryjou úhly, všechno, tak už tomu se budu snažit. Samozřejmě se nebavím úplně u malých dětí, tam je to jiný, už se bavím u těch starších kategorií, tak tam se to pak jako trenér by se to měl snažit upravit, aby ten hráč byl prostě, jak jsem říkal, rychlejší, měl tu střelu tvrdší, přesnější, ale já si myslím, že je to hlavně o té efektivitě, o tom momentu toho překvapení, změna střeleckého úhlu, jo, trefit ten prostor přes beka, okolo nohou, aby ta střela byla schovaná. Tyhle ty detaily, které si myslím, že pak toho golmana můžou nachytat a překvapit a zlepšit tu produktivitu toho hráče. Ale zase, jak jsem říkal na začátku, je to o tom, pokud není střela, není gol. No, byl během tvé kariéry nějaký golman, který mu nemohl za boha dát gola, který byl zrovna, že to vždycky vyšlo v tým zápase, že to nemohl překonat ani kdyby se stavil na hlavu? Ty brďo, tak to fakt nevím. A nebo naopak někdo... Tak to komu nebo proti kterému golmanovi jsem asi hrál, jako určitě tam byli golmani, kterým jsem ten goly dával. To by který to bylo... třeba, kterým jsi to fakt tam sypal, jako že to vždycky tak vyšlo. Že jsi pak z něj dělal srandu, když jste si podávali ruce po zápase. No byli tam vždycky, nemůžu to ani jmenovat, to by nebylo fér. Okay. A měl jsem takový štěstí, že vždycky byl golman, který teď mě jeden napad, ale jmenovat ho nebudu a to jsem se vždycky těšil a říkal jsem, tomu dám gola. A teď vím, že to bylo i v Polsku, i v první lize, když si dal ten golman a pak jsem měl golmana v druhé lize. To se teď pamatuju. V extralize ne, protože jsem toho moc neodehrál, jo, ale... Ale vím. Ale bylo to možná tím soupeřem, se kterým jsme hráli, jo. Takže z této druhé stránky byl golman, na kterého jsem se těšil a vždycky jsem měl to štěstí, že se mi podařilo mu dát gola. To bylo asi s těma soupeřema, se kterými jsme hráli. No a dělá se na ledě, když toho golmana fakt nemůžeš překonat, máš už 5 šancí ti chytí vyložených. A snažíš se ho nebo hráči ho i nějak rozhodit přímo při tom zápase, že k němu zajedeš do toho brankoviště a trošku mu tam něco pošeptáš nebo něco utrousíš, abys ho trošku rozhodil? No, jsem taková krysička občas na tohleto, ale takovýhlema věcma, že třeba na rozbruslení, když golman většinou jede třeba červený čáře a tam se protahuje, tak já si vezmu puk, jedu a trefím ho do betonu nebo mezi nohy, říkám mu, hele, tak dneska ti ho tam dám, jo, nebo... Když mám nějaký šance v tom zápase, nemůžu mu dát gola, tak se snažím, říkám, hele, teď ho tam dám, ale
Většinou se mi ten golman vysměje a řekne, no dneska mi ho nedáš. No. A tak stalo se to kolikrát, že jsem o toho gola nedal, tak byl na koni ten golman, no, ale někdy se mi stalo, a že jsem ten gol dal, že jsem jako hajzlík přijel a říkám, hele, tak vidíš, tak ho tam máš, jo. Ale to nebylo moc, spíš to bylo z té druhé stránky, že se mi pak smáli ty golmani, ale takový tyhle věci se dělají, nebo já je zkouším, že třeba na rozbruslení toho golmana nějak popíchnu, že mu to vystřelím mezi nohy, nebo že ho plácnu přes betony, do hokejky, do lapačky, nebo něco, nebo když je přerušená hra, nedám mu nějaký gol šanci, tak se ho snažím popíchnout a rozhodit se ho a spíš se tím možná pobavit, než to brát trošku jinak. A to se samozřejmě nevztahuje jenom na golmany, že jo? I na ostatní spoluhráče. Jo, ale... Nebo protihráče takhle. Když jsem byl mladší, tak jsem tohle to dělal hodně, že jsem strašně moc rád provokoval. A možná jsem si bral trošku příklad z Radka Dudy, kterýho jsem mohl sledovat na Slavii a inspiroval mě ve spousta věcech. A tak jsem se občas snažil toho využít. A někdy to bylo k dobru, někdy to bylo k tomu zlu, ale byly to takové ty inspirace, které někdy pomohly a někdy ne. Ale říkám, měl jsem možnost sledovat ty daleko lepší hráče a něco si od nich brát, tak třeba od Radka Dudy jsem si vzal nejen tohle, ale i jeho styl hry a agresivitu, důraz a pak to provokování a tyhle ty věci, které si myslím, ty emoce, které k hokeji patří a možná teď trošku jdou stranou ty emoce. A kdyby se do toho dávali ještě daleko víc, jak se dávali dřív, tak by to taky možná bylo lepší pro ten hokej. No samozřejmě emoce vždycky usnou na zimáku, když tam jsou lidi, kteří tam letos nebyli. A těchto věcí si samozřejmě vždycky všímají. Takže jsou takový zimáky, kde tě moc neměli rádi, že jo? Kde tě vyvolávali jako jménem a přidávali tam nějaký nelichotivý slůvka. Byli a já jsem za to rád. Protože není nic lepšího, než dát o sobě vědět tím, že na vás celá hala řve a nadává vám, a to mě vždycky motivovalo k tomu, abych byl ještě lepším hráčem, kor v tom zápase. A fakt jako můžu maximálně poděkovat těm fanouškům, že na mě takhle řvali, protože mě to vždycky donutilo a pomohlo mi to hrát lepší hru a lepší hokej, než jsem třeba do té doby hrál. A snažil jsem se ze sebe vydat 200% a prostě všechno, abych to těm lidem vrátil, že řvou na toho nejlepšího hráče na tom ledě. Jo. Vždycky jsem chtěl být nejlepší hráč na tom ledě v tom zápase, pokud na vás ty lidi řvou. A já si to strašně vždycky užíval a miluju to a jsem rád, že vím, když jedu na nějaký stadion, kde mě nemají rádi, řvou na mě, tak se na to strašně těším. A tak to je kde třeba? Kam se těšil takhle nejvíc? A ty víš, a proto se mě ptáš, viď? Tak ptám se. Kde tě znají jménem, fanoušci? Tak v druhé lize to bylo teď, nebo když jsem hrál druhou ligu, tak nejvíc se měřovalo asi v Táboře. Teď tam hraju, tak právě. Ty fanoušci tam byli vždycky dobrý a chodilo jich tam hodně, tak teď doufám, že na mě budou křičet v tom kladným slova smyslu. Jo. A z první ligy to bylo asi nejvíc pamatuju, byla Jihlava. Derbička. To bylo pro mě vždycky nejvíc, já jsem se na to těšil, ale bylo to vždycky pro mě v vozovce příjemný, že už na rozbruslení na mě řvalo tolik lidí a rád na to vzpomínám a fakt mě jako hráči to obrovsky pomáhalo, bylo to nádherný a musím jenom poděkovat, že to bylo takovýhle a v takovém velkém měřítku, že čím víc lidí na mě řvalo, tím to bylo líp, protože když pak na vás řve jeden, dva lidi někde, co tam stojí na střídačku a dělají ze sebe velký fanoušky a řvou na vás, tak to neberu, ale když pak na vás spílá celá hala, je něco krásného. To samé na Vsetíně, to bylo nádherný, to se mi taky moc líbilo. Jo, taky jsem tam jezdil velmi rád a moc dobře se mi tam hrálo a nejenom v první lize, ale už i při té baráži, když jsme tam hráli s Brodem, tak to bylo něco neskutečného. Jo, takže mě to osobně jakoby v té hře pomáhá a beru to jako dobrý doping pro toho hráče, ale musím i uznat, jako, že na druhou stranu pak člověk nechce těm fanouškům nabít, takže musí hrát vždycky dobře. A pak byly i ty zápasy, kdy jsem fakt hrál dobře, dali mi to ty lidi sežrat a já jsem se to zasloužil, protože jsem fakt hrál mizerně a ty lidi byli v právu a dali mi to krásně sežrat, ale to je ten hokej a to je na tom to krásný. Jo. A
teď letošní sezona bez těch diváků, to bylo, já doufám, že tím, že ještě pokračuju v té kariéře a hraju dál, tak doufám, že už to nezažiju a že si teď užiju v Táboře plnou halu a bude chodit hodně lidí a všude na všechny stadiony a že se to vrátí do toho režimu, jaký byl předtím a doufám, že i v lepším, že ty lidi budou nadržený na ten hokej a budou chtít chodit, protože si to zasloužej chodit na ty stadiony. A bez nich je to opravdu s prominutím hrát za trest a kor pro mě z toho autobusu člověk je rozlámaný a trošku je potřeba tu energii z těch lidí a najednou tam je klid a ty lidi tam nejsou, tak třeba pro mě bylo obrovsky těžký, bylo strašně těžký se do toho dostat emočně a vtáhnout se do toho zápasu, jo, že vždycky vás ty lidi jakoby nabudějí, dostanou vás do toho zápasu a tím, jak díky tomu koronaviru to nebylo, tak to bylo strašně těžká sezóna a už možná jsem to někdy říkal, fakt jako ohromně těžká, už bych to nechtěl zažít. Tak doufejme, že toho nezažijem. Samozřejmě nejvíc vyhrocený byly vždycky derby zápasy. Za Velbrodem to bylo ve druhé lize Žďár, v první lize Jihlava samozřejmě, nevím jestli Třebíč. To hodně samozřejmě prožívají hlavně fanoušci, ale byla i v Hráčích taková jako už zakořeněná nějaká rivalita, protože ty samozřejmě tady z Brodu, tak víš, jak to tady funguje mezi lidma, jak ty ostatní kluby prostě nemají rádi a je tam fakt až taková nenávist někdy. A jak se to vy měli jako prostě hráči? No, myslím si, že dřív to bylo, ta rivalita byla hodně znát mezi, když to vezmu teď, Jihlava Brod, anebo třeba Slavie Sparta, co jsem mohl zažít, že to bylo nám i v uvozovce jako vštěpovaný, že když jsme začínali hrát ten dospělý hokej, tak prostě Brod i hlava, obrovská rivalita a není nic jiného, než prostě porazit i hlavu, to bylo nejdůležitější. Ale teď si myslím, že už to takový není, že už teď ty kluby jsou mezi sebou víc propojený a že už ta rivalita třeba, nevím jestli v mém případě je to možná asi furt rivalita, ale nevím, tak je to už, nebo už je to mírnější, než to bylo. No jo, ale dřív nám to bylo jako vštěpovaný, že prostě Jihlavu ne, Jihlavu nikdy, jo, to prostě nejde a byly situace, že jako malí jsme se prostě v přáteláku prali mezi Jihlavákama, jako děcka, rodiče se dohadovali a tohle, že to bylo fakt jako ta rivalita znát, což už teď není a myslím si, že je to dobře, že by ty kluby, tady na Vysočině, Střebíči to nebylo takový, ale jako za sebe říkám, že určitě by ty kluby měly tady na Vysočině, všichni, Žďár, Třebíč, Jihlava, ty Brod tady, měli by ze sebou daleko víc spolupracovat a být si nápomocný ve všem, aby produkovali víc kvalitních hráčů a posouvali je dál do toho vrcholového hokeje a že by to bylo jenom ku prospěchu a už by se nemělo tolik na tu rivalitu koukat, jak to bylo třeba dřív. No a pamatuješ si nějakou jakože šarvátku masivní, nějakou větší v některým tom derby zápase, ať už v jakýkoliv kategorii, někdy se přímo ty i do toho zapojil? Jo, já jsem se zapojil tam, jako říkám, s tou Jihlavou, ať bylo v Jihlavě nebo v Brodě, tady byla vždycky nevýhoda v Brodě, že byli vlastně hostující fanoušci, stáli za vstupem do šatny brodský, no a to nebylo příjemný, protože jsem pak smrděl několik dní od piva a bylo to fakt těžký se někdy dostat do kabiny. Jo, a nebylo to někdy ani příjemný, protože už to bylo moc a to, že lítali koše a na hráče tam lidi skákali v uvozovce, takže to příjemný ani nebylo, ale jakoby jak ty šarvátek na ledě, i ty fanoušci mezi sebou, všechno, tak to bylo prostě hodně vždycky vyhecované a už dlouho dopředu se neřešilo, my jsme hráli třeba ještě dva zápasy předtím, než bylo derby, ale už se nemyslelo na ty dva zápasy v uvozovce, jo, ale myslelo se na to derby. Jo, že už se všechno to směřovalo jenom na tu Jihlavu a ať se hrálo v Brodě nebo v Jihlavě, tak vždycky byly plný stadiony a bylo to mezi fanouškama, lidma, městama, hráčema prostě obrovsky vyhecovaný a všichni se na ten zápas těšili a fakt říkám, jsem rád, teď už to třeba takový není, ale já jsem rád, že jsem tohleto mohl zažít a užít i neužít z obou stran, že fakt to bylo nádherný.
A co zuby? Máš své zuby? Každý si vždycky pamatuje, každý hokejista, jak přišel o zuby. Ty brďo, já bych se o zubech ani nemluvil, protože já vždycky, když mluvím o zubech, tak mě začnou bolet, nebo zase skončím někde na pohotovosti. Zuby svoje nemám, já ani nevím, kolik jich mám, svých. Asi málo, protože jsem bohužel si prošel peklem s těma zubama a kdo tohleto zažil a z hráčů přišel o zuby nebo dostal hokejku, pukem, čímkoliv, tak ví, co to je. A je to jak nejhorší zranění. Jako člověk měl spousty nějakých zranění, ale když můžu mluvit za sebe, tak pro mě zuby bylo to nejhorší, co jsem kdy zažil. Měl jsem, myslím, že třikrát vyndaný zuby a bylo to nejhorší, co jsem zažil. Jo, a poprvé, když mě je vyndali, tak to byl golman hokejkou. Když rozehrával puk, netrefil puk, tak mi vyndal jeden a půl. A spodní patro, půlky ulámal, tak se to dalo dohromady. Pak jsem šel hrát do Polska, tam jsem hráčovi nadzvedl, když chtěl střídat na bránu, tak jsem mu nadzvedl hokejku, on promáhl. Já jsem se otočil, že pojedu do útoku a on mi chtěl nadzvednout hokejku a z té otočky plnou silou mě trefil přímo, že mi hučelo ještě dva dny v hlavě a to bylo něco strašného, protože jsem s tím ještě pak dohrával, měl jsem antibiotika, ale šel jsem hrát ještě playoff, to bylo v tom Polsku. Takže se to nechalo všechno, jako ty kořeny a všechno v těch zubech se nechalo. Pak jsem přijel zpátky do Brodu a tady jsme na tom pracovali a to jsem trpěl. Fakt něco strašného, takže zuby nemám, mám umělý. Teď jedu příští týden do Budějovic ke svému zubaři, aby mi zase dodělal část zubů, takže furt a je to něco strašného. No. No, ono to vždycky vypadá jako, že nejhorší jsou prostě zlomeniny nebo svaly natažený a tohle a že u těch zubů to vypadá jako, že dostaneš samozřejmě pukem, musí to být neskutečná rána, ale že to prostě vypadne nebo se ulomí a seš v pohodě. A vůbec to tak hlavně není, co v realitě. Není a fakt jako říkám, kdo to neměl, tak doufám, že to ani nikdy nezažije, protože to bylo fakt šílený a pamatuju ještě, když se vrátím, tak když se mi to stalo v tom Polsku, jsem přišel do té šatny, když jsem šel, držel jsem si tu pusu, jako mi všude přes tu ruku tekla krev, jsem to jenom odhazoval, tu krev, tak jsem seděl v té šatně, držel jsem si to, furt mi to takhle tady lilo, nemohlo se to zastavit z těch dásní, red, všechno. A tak jsem si takhle furt kontroloval ty zuby a jednou říkám, že tady ten špičák mám nějak blbě. Tak se mi to zdálo divný, tak jsem ho vzal, zasadil jsem si ho zpátky, a pak mi zuba říkal, že jsem udělal dobře, že máme aspoň ty zuby na co dát. Jo, takže. Takže jsem vlastně si ušetřil jeden flek na to, aby si ty zuby měli kam dát, jo, takže. Tak ty už máš spoustu zkušeností, tak místo hokeje můžeš dělat nějakého chirurga zubního, ne? Ne, děkuju, to ne, fakt já se zubařům vyhýbám jako čert kříži, jako já kdybych nemusel, bych zubaři nešel, já už to mám fakt takový strach, obrovský respekt. Od těch zubařů, protože jsem si tam zažil spoustu věcí na tom sále a nic příjemného to není. Takže jako já, když k zubaři fakt jako nemusím, tak bych k němu ani nešel. Mám z toho obrovský respekt z těch zubařů. Okay. A co nějaký jiný zranění? Bylo něco, co tě během kariéry nějak víc trápilo? Nebo třeba častěji? Tak já musím zaklepat. Nebylo to nic, co by se muselo operovat, nějaké zranění. Samozřejmě těch menších i větších zranění nějaký byly za tu kariéru, protože jsem hrál dlouho nebo hraju dlouho, ale vesměs to nebylo nic tak hroznýho, ať to bylo, já nevím, natažený vazy v koleni, vykloubený rameno, natržený sval, podvrknutý klíček v rameni, zlomený na prstu, zlomený zápěstí, naštíplej palec u nohy. Jo, takže takovýhle v vozovce drobných zranění bylo a to má asi každý hráč, to k tomu patří, ale nějaký zranění, které by se měly řešit jako operací, nebyly, takže za to se mi děje rád, proto ještě ve svých letech můžu pokračovat dál v kariéře a můžu hrát, takže za to jsem jenom rád. Ale je to i čím je člověk starší, tak si to možná i víc jako všechno hlídá, aby eliminoval ty zranění a hlavně ty svalový. Já možná to navážu, že poslední roky si dělám přípravu sám a to mi strašně pomáhá vůči těm zraněním.
že si člověk tu přípravu má uspůsobenou a teď díky zase Budějovicím budu to vyzdvihovat, díky Tomáši Cibulkovi, se kterým spolupracuji už čtvrtým nebo pátým rokem ohledně kondiční přípravy, letní přípravy a všeho, tak všechno spolu konzultujeme, máme to i tak uspůsobený, jsem starší hráč všechno, takže máme i tu přípravu tak uspůsobenou a je náročná, ale je i postavená tak, aby se eliminovaly tyhle ty vážné zranění v té sezóně, jo, což je strašně super a myslím, že by to tak i mělo být, že by ta příprava měla být náročná, ale zároveň by se mělo myslet i na zdraví těch hráčů, protože pak je to zranění jednou a může vám to ovlivnit celou kariéru. No a když jednáš pak s nějakým klubem třeba o smlouvě, s nějakým novým, je to tak, že se na tebe vytáhnou i tady ty věci, nějaký tvůj chorobopis, aby věděli, aby se s tím tam náhodou někde, protože vím, že ve fotbale se to řeší hrozně, že mají detailní prostě rozbory a když jdeš do nového týmu, tak tam jdeš na nějakou zdravotní prohlídku, kde si tě úplně kompletně proklepnou. Je něco takového v hokejových poměrech, ale třeba v těch nižších soutěžích? Nebo ano, je, v táboře jsem to tady zažil, že jsem byl na prohlídce u pana doktora. Mm-hmm. Myslím, že to takhle funguje většině. Ten fotbal je asi, když se bavíme o Champions League a o těch top soutěžích na světě, tak tam to mají úplně do detailu propracovaný, to samý v hokeji, NHL a tyhle ty top soutěže, tak určitě si myslím, že to chtějí po těch hráčích, anebo že si to zjišťujou, aby nebrali zajíce v pytli, protože to zdraví je v tom sportu strašně důležitý a vím, jak ty zranění jakýkoliv můžou limitovat toho hráče a pak nejseš přínosnej, tak pro ten tým by si zatajil nějaký zranění, který by tě limitovala v té sezóně. Jo. Takže určitě je to správně a měli by to ty kluby, ty hráči o sobě všichni vědět, to, jakým zdravotním stavu je ten hráč. No, když jsme teďka u těch jednání s těma klubama, vždycky, když manažeři nebo majitelé prostě těch klubů si vybírají nějaký nový hráče, tak vždycky říkají, že chtějí takovýho, že aby měl takový a takový charakter. A jak to je z druhé strany? Že ty když přijdeš do kontaktu s nějakým tím manažerem, tak si taky samozřejmě uděláš na něj nějaký názor hned třeba z té první schůzky. A zapůsobil třeba někdo na tebe, nemusíš samozřejmě jmenovat konkrétně, někdo třeba tak jako špatně, že jsi přišel z domu a řekl, no tam hrát nebudu. I kdyby třeba ta nabídka byla jo, dobrá nebo špatná, tak tou komunikací, že tě okamžitě někdo odradil? A jo, stalo. Já jsem člověk, který nedává na názor lidí, že chce vždycky toho člověka nebo toho manažera nebo kohokoliv poznat osobně, aby se na něj udělal svůj názor. Jo, takže vím, že teď to funguje, že se každý ptá na hráče jiných lidí a pak si toho třeba dělají obrázek, jaký ten hráč je, nebo ten manažer, jaký je, takže víme, jak to funguje, jeden řekne, ten je špatný, ten je dobrý, každý mu to sedí jinak, jo, já takový nejsem, takže mě, když někdo na někoho něco řekne, tak to neberu, jenom si to vyslechnu, ale chci si vždycky na toho člověka udělat názor sám a proto, když s ním jednám, tak nejradši jednám, prvně ty komunikace jsou, dejme tomu, po telefonu, tak po telefonu vám řekne každý člověk cokoliv. To se nebojí. Ale do očí vám už toho tolik neřekne, takže já vždycky dávám na ten osobní kontakt. A když s někým něco řeším, ať je to manažer, trenér, hráč, nebo cokoliv, povídáme si po telefonu, tak si na to udělám jeden názor, ale chci se vždycky s tím člověkem bavit osobně. Aby vám o sobě prozradil víc, jak reaguje, jak se baví a tohle. A podle toho si dělám obrázek a pak mě buď ty lidi zaujmou, nebo ne. Ale vždycky se snažím k těm lidem najít tu správnou cestu, aby jsme se rozuměli. Ale stalo se mi při jednání s lidma, kteří mě obrovsky zklamali, že se s nima bavíte o něčem a pak ta realita je úplně jiná. A to je pro mě prostě něco strašného a nemám to rád. A vím, že jsou věci, které se někdy ani neříkají, neměly by se říkat, ale zase by si měl člověk uvědomit, nebo by měl být rád za ten upřímný názor a říct si ho do očí a rozejít se v klidu s rozumem a říct si tu pravdu, tu upřímnost, anebo si podat ruce a domluvit si tu spolupráci. Takže takhle to mám nějak nastavený a to je pro mě takový ten směr v tom rozhodování a ve všem jako celkově v lidech, nejenom v trenérech, manažerech, prostě ve všech ten osobní kontakt, abych si mohl jako udělat obrázek vždycky já sám a nedávám na názory ostatních.
A co s trenérama během té tvojí kariéry? Ty jsi samozřejmě říkal, že by se rád tomu do budoucna věnoval a už se tomu nějak věnoval tady v Brodě, jakoby trénování mládeže. A samozřejmě vždycky si člověk bere i ty dobré zkušenosti z těch trenérů třeba, pod kterým asi hrál, a i ty špatný, že zase budeš vědět, co ty sám určitě bys používat nebo dělat nechtěl. Jo, tak souhlasím, takže vždycky to tak je, nebo tak to ty hráči mají, že nějaký styl nějakého trenéra, trénování vám sedí, nějakýho vám nesedí, takže pokud se tomu chcete věnovat, tak si vezmete z toho všeho něco a pak se to snažíte aplikovat na těch hráčích. To, co vyhovovalo vám, tak používáte, to, co vám nevyhovovalo, neděláte, nebo to konzultujete s někým, popřípadě to tam vložíte, když vám to nevyhovovalo, jo, a snažíte se s tím pracovat, ale tohle si myslím, že je absolutně běžný, že někdy máte trenéry, který vám nesedějí, někdy naopak máte zase trenéra, který vám sedí, jo, takže to je takový ten hokejový život, tak jak to je a jak by to mělo být. Nikdy není nikde nic optimálního, co vám bude jenom vyhovovat. Nikde nemáme na růži usláno, takže vůbec bych v tom nehledal nic, jako jestli tenhle ten trenér, je to tak. Okay, no, ve Slávii si hrál samozřejmě pod Vláďou Růžičkou, což je strašně velký pojem tady na té hokejové mapě český, a každý, kdo pod ním trénoval, tak má s ním nějakou historku nebo si pamatuje nějakou jeho hlášku legendární, kterou má v oblibě. Máš nějakou takovou historku zrovna s Vláďou Růžičkou? Tak já jsem byl pod Vláďou Růžičkou, jsem byl jako mladý, takže já jsem spíš byl vykulený a přece jenom jsem koukal na nebo mě trénoval olympijský vítěz, takže spíš jsem tyhle ty věci ne úplně nevnímal, ale spíš jsem koukal s otevřenou pusou a poslouchal takovouhle ikonu, kterou člověk může mít nad sebou, a určitě jsem si z něj i něco vzal jako do budoucna, do trénování, jo, co mi utkvělo v hlavě. A historku, já nevím, asi co mě nejvíc zaujalo, bylo to, když panu Ružičkovi zvonil o tréninku telefon a sedl si na střídačku a trénoval jeho asistenti a on telefonoval na střídačce, takže to je asi jediné, co si pamatuju kdysi, a to bylo jednou, jinak to moc nemám. A s nějakým jiným trenérem, nějakou legendární hlášku, co na vás použil někde v kabině? Tak teď bylo dost, jako to. Tam bylo, to snad ani nejde říct, těch hlášek bylo spousta, jak hezký, tak i nepříjemných, jo. No, když jsme u té Slavie znova, tak to by se pak poštěstilo za ní hrát znova potom v první lize. A ty už si v rozhovorech říkal, že jsi sem vrátil do Brodu hrát druhou ligu, tak už si to skoro neviděl, že budeš pokračovat v profi kariéře. Ale během toho jsi nastartoval právě tu, protože tady jste si to vodili neskutečně samozřejmě s Mírou Třetinou a s ostatníma. A nakonec jsi ještě zahrál první ligu na Slavii v tu dobu. A pak si to vlastně nastartoval takovým způsobem, že si měl na starý kolena, no, teď když to řeknu v úzovkách. Já mám úplně husí kůži, protože na to rád vzpomínám. No, ano. A tam si měl vlastně dvě nejlepší jako životní sezóny v tom motoru. Naprosto souhlasím. Já jsem v tu dobu, když jsem se vracel zpátky do Brodu, tak jsem byl z větší části přesvědčený a znechucený a naštvaný, že prostě už to balím a budu se věnovat trénování a hraní hokeje v Brodě. A co, když ti do toho skočím, z čeho jsi byl teda nejvíc nechucený? Co bylo takovým tím jako posledním nějakým hřebíčkem? Jednání lidí, chování lidí, neříkání věcí na rovinu, a to mě prostě odradilo úplně strašně, jako když v tu dobu, to je, kolik to je, 8 let zpátky, 7 let zpátky, když jsem se vracel do Brodu, tak jsem furt chtěl hrát, chtěl jsem se posouvat, chtěl jsem se zlepšovat, měl jsem dobrou sezonu v Polsku, hrál jsem i v Pardubicích, jezdil jsem do Pardubic, takže jsem furt chtěl jakoby pokračovat, ale jednání lidí ohledně smluv a všeho, tak mě prostě tak zlomilo, že jsem řekl, že ne, že už toho mám dost, a pak vlastně tady v Brodě začínala nová éra po sestupu a byl tady Aleš Totr, který vlastně, se kterým se znám dlouho, tak mě taky přesvědčil, abych byl tady, já jsem se tak rozhodl a chtěl jsem tomu pomoct, a už jsem nebral jakoby v potaz, že se nějak jako rychle budu chtít vrátit do
profi soutěže nebo do té první ligy, potažmo do extra ligy. A už jsem se jakoby věnoval tady Brodu a že půjdu trénovat a že zkusíme posunout to v Brodě někam. A tím vlastně, jak jsi říkal, že nám to velmi, velmi sedlo s Mírou, což my vlastně jsme dobrý kamarádi, já jsem byl na svatbě, takže se známe velmi dobře. A i s Patrikem Přidalem, na kterýho nemůžu zapomenout, tak nám to v Léně strašně sedlo. A já jsem si začal ten hokej strašně užívat. Začal mě po těch letech ohromně bavit ten hokej. Získal jsem zpátky nějaký sebevědomí, zábavu, radost té hry. A donutilo mě to víc pracovat, protože jsem měl k tomu tady podmínky. Byl jsem vlastně doma s partnerkou, s Luckou, s Alicí, s Táňou. Všechno mi to sedlo úplně dokonale. Jako jsem v to ani jako nedoufal, že mi to pomůže takhle do toho profesionálního hokeje. A říkal jsem si, nebo během té sezóny první jsem prostě chtěl něco dokázat sobě a nebral jsem to tak, že budu makat na to, abych se posunul vejš, ale na to, abych byl platný. Tak jsem na sobě začal víc pracovat, začal jsem víc trénovat, jinak trénovat, sám trénovat, získával jsem rady, informace, ptal jsem se kondičních trenérů, kluků, jak trénují tohleto, zkoušet si na sobě různé věci, které bych třeba pak mohl předat jiným. A začalo mě to opravdu strašně bavit. A tím, že nám to šlapalo jako v Lajně a všechno, tak to sebevědomí vás nebo ve mně probudilo zase opět tu touhu se někam dostat, někam posunout. Začal jsem si pak postupně říkat, že co kdyby přišla ta šance do vyšší soutěže. Musím být na to připravený a přijdu tam a nechci být jenom druholigový hráč, chci být ještě lepší než ty profesionálové v té první lize. Přišla možnost do Slávie, protože jsem se na to opravdu cítil a věřil jsem si, že jsem na to připravený. Vyšlo mi to parádně, v té Slávii ukázal jsem se. Další rok vlastně už začaly chodit nějaké nabídky z první ligy, ale já jsem to tak necítil, že bych měl jít, protože jsem si říkal, že musí to mít pro mě smysl, abych od té rodiny odešel, což mi nedávalo smysl. Druhý rok byl stejný scénář, že jsem dostal tu příležitost znova jezdit na Slávii. Opět mi to šlo, opět jsem na sobě pracoval, snažil jsem se být lepším a lepším. Tak se mi to povedlo, odehráli jsme slušnou sezónu, bohužel opět bez postupu, což mě opět mrzí, že o tom zase mluvím. Já jsem to nevytáhl už znova, to jsi připomněl. No, zase, protože mi to vždycky naskočí okamžitě. No a najednou o Alešovi jsme se bavili, co jsem měl v Brodě, tak byl v motoru a vzniklo to úplně náhodou. Já jsem vůbec jako nebyl přesvědčený, že půjdu někam, jo, že budu v tom Brodě a dočetl jsem se na hokej vlastně, že Aleš jde do motoru, tak jsem mu napsal, řekl jsem mu ze srandy, kdybyste potřebovali střelce, tak já bych šel. A on mi říká, šel bys? Říkám, no tak asi do Budějovic bych šel, to by mě lákalo. No dobře. Za chvilku mi volal zpátky, nevím, jestli hned nebo druhý den. A hele, tady máš číslo na Vencu Prospala, máš mu zavolat, co jste umluvit. Tak jsem se opotil, že jsem byl venčit venku psa, úplně říkám, no počkej, já zavolám zítra, teď venčím, já nemám čas. Ne, zavolej mu hned, tak jsem mu zavolal. Jel zrovna z nároďáku, protože měl nároďák. Tak jsme spolu dlouho mluvili a on už tu dobu měl u mě nějaký přehled, což mě překvapilo. Že by měl zájem, aby měl v organizaci. Tak jsem z toho byl vykulený a přehrál jsem si to během asi po tom rozhovoru, co jsme ukončili, asi během 10 vteřin a říkal jsem si, no ty vole, tak je to tady Budějovice, pan Prospal, Aleš, tak tady asi není o čem. No. Tak jsem to řekl doma Luce a ta na mě koukala a říká, no tak běž. Já říkám, no já chci, jdu. A najednou z toho byly Budějovice a pro mě to byly nejkrásnější dva roky a dalo mi to strašně moc. Já jsem si to fakt, říkám, na tom Jihočech užil a rád na to vzpomínám. Podařilo se nám postoupit, i když tak, jak to bylo, ale pro mě to byly dva krásné roky. Jako, šel jsem tam s nějakou pověstí, podařilo se mi ji naplnit, jako ten první rok a do dneška si z toho děláme srandu s klukama, že vlastně tam vždycky v Budějovicích je před vrátnicí, jsou napsaný ty střelci na těch lištách. Kdo bude na té aréně a vždycky si s toho děláme srandu, že až budete kluci taky věřit mít cedulku na budvar aréně, tak to už má jako hodnotu, takže za to ještě, já jsem strašně. Ještě ji tam nemáš, jo, tu cedulku? Nevím, já se to nekontroluju, jo, ale jako
jsem rád, že jsem tu možnost do těch Budějovic dostal a že mi to sedlo a že jsem nějakým způsobem plnil tu roli, pro kterou mě tam brali a celkově i do budoucna. Mě to strašně pomohlo a otevřelo mi to oči ohledně trénování, systému všeho, profesionality, jak to fungovalo, jak to měli trenéři nastavený. Jo, obrovsky mě to posunulo a já jsem za to jenom rád, že jsem to mohl zažít a že jsem se rozhodl správně jít do těch Budějovic. No, když jsi zažil právě takovýhle naprosto profesionální podmínky a velký realizační tým, velký zimák, spoustu fanoušků a prostě jakoby tým sice v první lize, ale samozřejmě s extraligovýma ambicema, s extraligovým zázemím. A jaký to bylo v porovnání s tou druhou ligou, která je jako v očích prostě poloprofesionální soutěž, ale ty sám, jak jsi říkal, když jsi šel do druhé ligy, tak si najednou začal ještě víc trénovat. A v jakém jste tady fungovali režimu v té druhé lize? Tak my jsme tím, že to Aleš tady nastavil, takže jsme fungovali, dá se říct, ohledně trénování a přístupu všeho jakoby na profesionální úrovni, že fakt to jako na druhou ligu bylo nadstandardní, že ten Aleš se snažil tomu dát ty grády a prostě tu úroveň, aby to někam směřovalo. Jo, a bylo to fajn. Jo, pak i když tady byl Roman Kaňkovský, jo, nebo pak i Vašek Adam s Láďou Fixou, když to měli, tak se snažili to potom Alešovi držet, takže to bylo furt na nějaký profesionální úrovni. Jo, a fungovalo to na druhou ligu, si myslím, velmi dobře. Jo, a říkám, myslím si to, hrál jsem to, můžu to říct od sebe, zažil jsem spoustu hráčů jako soupeřů a myslím si, že hodně hráčů z druhé ligy by mohlo hrát v klidu první ligu, ale nehrajou ji kvůli těm podmínkám, který by dostali v první lize a nevyplatili by se jim jako v té druhé lize, kde jsou doma, mají za to dobré podmínky, chodí do práce a ještě hrajou dobrý hokej ty kluci. No a dá se takhle vůbec fungovat, protože jakoby chodit do práce a hrát tu druhou ligu, aby to mělo nějakou prostě podobu a nějakou úroveň ten hokej, já si to moc nedokážu představit. No, když vidím některý hráče, který to tak měli v té druhé lize, tak před nima smekám a dokázali mi to ty kluci, buď tady v Brodě, se kterýma jsem hrál, nebo proti ním, tak mi dokázali, že to jde, protože jsem tomu sám nevěřil. A sami ty kluci mi dokázali, že to tak jde, že po práci šli trénovat, dali tomu maximum a pak i v těch zápasech po té práci, když chodili do práce, tak hráli velmi dobře, takže asi to jde. Já si to tady nedokážu představit, já jsem takhle neměl, já jsem chodil trénovat děti a do práce jsem vyloženě jako nechodil, i když jsem něco měl, začínal jsem, chodil jsem pomáhat jako do zaměstnání, jo, ale primárně pro mě byl hokej, takže nedokážu si to představit takovým režimu, jak to měli někteří kluci a jak se s tím popasovali, tak před nima jenom klobouk dolů, protože jsem tomu opravdu nevěřil a tím, že jsem to poznal, tak smekám před nima, že dokázali chodit do práce a ještě podávat takovýhle výkony a věnovat se tomu na 100%. No, když jsme změnili toho Míru Třetinu, s kterým si tady toho hrál spoustu, hráli jste furt spolu v linii, předpokládám, a jste prostě nejvýraznější osobnosti tady klubový posledních let a máte oba dva nejvíc zápasů, nejvíc bodů prostě. Kdo má víc, já nebo on? On má víc zápasů. Ale možná má, ale asi průměr i bodů na zápas má lehce jako o nějaký desetiny lepší než ty. Fakt jo. No. Ale byl to jako pro tebe takový prostě osudovej spoluhráč, se kterým tě to bavilo i tady v té druhé lize, protože to musela být neskutečná pastva pro oči, co byste tady museli předvádět. Tak já myslím, že k tomu se nemusím ani vyjadřovat, to bylo vidět a celkově, když jsme se potkali na Slávii, když Míra hrál, tak jsme spolu bydlili všechno a na tom ledě prostě nám to sedělo a měli jsme daný role a Míra mi to vždycky říkal, že strašně pomáhal, já jsem jako bez něj bych byl tady v Brodě nulovej, sám bych to určitě takhle jako bez něj a bez Páti jako bych se určitě do Budějovic nedostal, takhle to řeknu. Jo, a Míra byl takový vždycky můj dozor, takový můj táta, který mě hlídal, protože já tu hlavu mám jinou asi než ostatní a moc si všechno beru, moc všechno řeším a Míra je trošku jiný a vždycky mi s tím pomáhal, takže mě korigoval a hlídal mě a proto si myslím, že nám to tak fungovalo, že mě vždycky dokázal uklidnit, abych ty věci tak neřešil a bral si je jinak, takže v tomhletom nám to prostě fungovalo a
já jsem za to rád jenom, protože díky němu i klukům tady všem, co nám to sedlo, i s Patrikem v té léně, tak jsem se od toho odrazil a dostalo mě to zase zpátky na ten vyšší level a poradil jsem se s tím nějak, takže za to já jsem rád a s Mírou. Prostě neskutečný, to člověk věděl dopředu, co on udělá, kde mám čekat a to bylo radost s ním hrát a jsem rád, že jsme tady spolu mohli hrát a bavit ty diváky, no a ale že má furt bodu víc, no tak na to musím zapracovat. Tak máš ještě čas. Máte tady, a musím teda přiznat, že tady na zimáku na hokej jsem byl myslím jenom jednou. Zimák samozřejmě tady znáš, jak si ví boty. Je tady něco, úplně něco specifického, co je jenom pro ten zimák, co nikde jinde není? Jo, asi ne přímo na zimák, ale za zimákem plechový schody nahoru na Žižkov, který běháme každý léto nebo běhám a trénujeme na nich a jsou hodně nepříjemný, takže to je asi takový specifikum mít v parku ve stromech a v kopci, takže 160 plechových schodů, které jsou ne úplně součástí toho zimáku, ale je to takový specifikum, který si vždycky, když jdeme trénovat na zimák a nedej bože schody, tak jsou to plechové schody za zimákem, takže to je asi takový specifikum, který je a na to se vždycky s klukama, když jdeme trénovat, nejméně těšíme, protože je to sakra náročný. Takže asi, okay. Já bych vypíchl asi schody a nic mi teď jako nenapadá, co by bylo asi jiný. Maximálně ledaři a... Tak jako oni ledaři a rolbaři a tyhle jako rolbaři. Inventáře těch zimáků, to jsou takový nejlegendárnější figurky vždycky, ne? Jsou. Jo, já souhlasím jako to naprosto. A pak jsou ještě tady kluci z médií, jako to jsou takový... Klidně jmenuji, ať o nich každý ví. Jo, tak já nevím, tak Voláňovi Váchovi určitě každý ví, jako to, kdo by o něm nevěděl, jako ten už je provařený podle mě po celé republice, no a už mě poví, no, o tom ani nemluvím, no. Sochy to je andílek, jejich ten nemusí hlídat, ví, takže. Ale tak Láďu to každý asi zná, ne. Ale když si ho znali ty, jako takhle dřív než mě, tak to je. Teď on je vlastně takový trošku zprostředkovatel toho našeho povídání, jo, takže je profláknutý všude. Takže správný zaměstnanci na zimáku. Správně. V loňskou sezonu, když ses dozvěděl teda, že v motoru nebudeš pokračovat a nezahraješ si extraligu, tak si zvolil Porubu, která měla, jako i když se o tom třeba před sezonou tolik nemluvilo, tak měla prostě podobné ambice, jelo se tam na ten postup. Bylo tam všechno během té sezóny tak, jak jsi to představoval, tak jak to bylo z klubu ti podaný nějaký ty podmínky a hlavně ten úspěch nakonec toho vylítnutí ve čtvrtfinále 0-4, jako pořád to byl nejlepší klubový v semifinále, sorry. A pořád to byl nejlepší klubový úspěch, nejlepší klubový umístění v historii, ale jako vylítnout 0-4 a navíc tam byly docela výkyvy v té sezóně. Jak ty jsi viděl tu sezónu svoji v Porubě? Tak nebudem si nic nalhávat, ta sezona díky tomu, co se dělo, tak byla prostě šílená. Šílená a já jsem rád, že jsme to dotáhli aspoň do toho semifinále, protože bylo spousta úskalí, kterými jsme si museli projít a nebylo to nic jednoduchého, ať to byla karanténa, pak zastavování soutěže, rozjezdy. Jo, říkám, nezažil jsem, abych tady během sezóny chodil běhat a byl doma a reagoval na tu situaci, která nastala, takže to bylo prostě něco strašného, když jsme to nějak řešili nebo jsme se o tom bavili, tak za sebe říkám, že vždycky hráči nebo já potřebuju nějaký rozjezd, který byl v té sezóně, nějak jsme se rozdělili a pak to tělo nebo celkově to tělo reaguje nějak na ty zápasy, že je třeba unavenější, ten přechod zase na větší zátěž zápasovou, že to jde rychle za sebou, tak máš nějakou krizi a pak se tím projdeš, připravíš se na to, zase se to rozjede, dostaneš se do toho zápasového rytmu a už tu sezonu hraješ a furt to jede, ale teď odehrálo se začátek soutěže, přerušení. Zase začalo hrát, bylo tam nějaké přerušení nebo něco, méně zápasů, všechno, takže si trénoval na ledě, pak si chodil trénovat ven na bazaly, díky tomu jsem aspoň poznal bazaly, když jsem nemohl jít na fotbal pořádně. A
bylo to takový strašně, strašně rozkouskovaný a těžko se to hodnotí ta sezona, jako já bych tuhle tu sezonu úplně nejradši vypustil, protože to bylo fakt šílený tím, co se dělo a doufám, že už to nikdy nebude a že už ty sporty a všechno bude fungovat tak, jak by mělo, jak si všichni přejeme, protože tohle to nebylo ideální. Zase na druhou stranu říkám, jsem rád, že jsme to mohli dohrát a že jsme se dostali do toho semifinále. Chtěli jsme víc, mrzelo nás to hodně, protože jsme na to tu kvalitu měli, ale jak říkám, tím, co se dělo a všechno, tak jsme rádi aspoň, že jsme se dostali do toho semifinále, udělali jsme ten historický úspěch pro ten klub, ale na rovinu říkám, že jsme chtěli daleko víc a to se nám nepovedlo, takže se to určitě nedá hodnotit úplně v pozitivech ta sezona. No a ten lauf na konci sezóny, po tom, co přišli noví trenéři, byl neskutečný, že jste tam dojeli tu základní část se třema výhrama a potom 3-0 Prostějov a 4-0 Přerov. No jo, tak to bylo výborný, tam jsme to chytli za správný konec, začali jsme hrát trošku jinak, sedlo nám to a o to víc pak pro nás bylo zklamání, že jsme s tím Kladnem dopadli tak, jak jsme dopadli, protože si myslím, že jsme měli daleko navíc, ale bohužel tam se může hodnotit spousta aspektů. Jo. Rychlá série s Prostějovem, dlouhá pauza, jo, těch pauz bylo hodně během té sezóny, jo, zase pak do toho naběhnout. Jo, nevím, těžko říct, fakt se to opravdu strašně těžce hodnotí, protože ta sezóna byla taková, jaká byla a ty příčiny se dají těžko hledat, protože trénovalo se jinak, na ledě, na suchu, bez ledu. Jo, bohužel prostě nám to nesedlo s tím Kladnem a nepovedlo se nám dostat tam, kam jsme chtěli, takže určitě to bylo zklamání, ale zase, jak jsem říkal, na druhou stranu jsme rádi, že se ta sezona vůbec dohrála a mohli jsme ji hrát až skoro do konce. No a jaký máš ty vyhlídky do budoucnosti? Protože už jsi tady dneska několikrát zmínil, že bys chtěl trénovat. Asi před sebou máš pořád ještě pár hráčských sezon. Jaký máš plány teďka do následujících nějakých let? Věnovat se určitě těm dětem, zdokonalovat sám sebe, abych byl těm dětem přínosný a pomohl jim v rozvoji jejich kariéry, když se budeme bavit o trénování. Abych byl vím co nejvíc nápomocen a mohlo to fungovat a k hráčské kariéře, pokud budu zdravý a bude mě to bavit a budu mít před sebou nějakou motivaci, nějaký cíl, který teď v tom táboře mám a jsem za to rád, že tam ta vize a ta organizace je nastavená tak, jak je, tak mě to bude hnát dopředu a pokud mi to půjde na tom ledě a budu plnit tu svoji roli, kterou mám, tak se budu snažit hrát, co to síly dá a co to zdraví dovolí. Jo, a uvidíme, jak daleko to ještě posunu a budu platný jako hráč. Už jsme tady zmínili, že jak z Brodu, tak i ze Žďáru, jako z malých regionálních týmů, pochází spoustu hráčů, kteří to dotáhli nejenom třeba do toho Ačka daného klubu, ale na extraligu, do nároďáku i do NHL, tak bylo by hezký zase tady pod tvýma rukama vychovat nějakýho novýho kluka, který by se tam pak proháněl někde v Americe a ty by si řekl, jo, já jsem ho tady něco naučil. Ne, tak to nevíš, jak moc bych si tohleto přál, kdyby se tohleto povedlo. Jo, ale to je strašný kus práce a všeho, co se tomu musí věnovat a obětovat, aby to těm klukům dalo a pak samozřejmě to je na těch klukách, který tomu musí dávat 150% a chtít hlavně a mít tu chuť se posouvat a furt se zlepšovat a to se jim snažím a nebo budu jako trenér snažit vštípit, že se musí chtít furt zlepšovat a aby se chtěli posouvat, aby chtěli být lepšími hráči i charakter po té lidské stránce, aby chtěli být lepšími lidmi a lepšími hráči a furt, aby je to posouvalo a motivovalo, je to ta moje práce dopředu a třeba jim to pomůže a říkám, bych rád strašně, kdyby se to povedlo v té trenerské kariéře, když budu trénovat ty kluky, aby jim to pomohlo a některý z nich, nebo nejradši, kdyby to byli všichni, ale
víme, jak to je v té kariéře, takže určitě by to bylo strašně, strašně krásný, aby se tohle to stalo a mohli jsme jednou sledovat nějakého svého svěřence, kterého jsme jako trenéři měli a hrál nejlepší soutěže světa. No, myslím, že by právě tohle měla být ta role těch regionálních klubů, prostě do nějakého určitého věku vychovat ty hráče po všech stránkách a potom v ten určitě správný moment, někdy se mi zdá jako v poslední době, že to je mnohem dřív, je posunout prostě někam výš, do nějaký větší organizace, do vyšší soutěže, protože někdy ty děcka utíkají mnohem dřív za vidinou nějakého toho, dejme tomu extraligového klubu prostě do mládeže a někdy to hodně uspěchají. Jo, souhlasím. Určitě v těch regionálních menších klubech nebo středních, menších, tak by tam měla být ta návaznost z malého klubu, aby se ten klub v nějaký kategorii nebo v nějakých letech posunul do toho středního klubu, pak s ním pracovat na úrovni a posunout ho zase do té top organizace a z té dál a dál do toho světa, tak by to bylo úplně ta nejlepší cesta. Jo, ale nedokážu ti teď říct, jakou by to mělo mít úplnou posloupnost. Tak já doufám, že se vám to tady podaří. Každopádně, Lukáši, moc děkuju, že jsi udělal na nás čas, že jsi byl naším hostem, že jsi tady se mnou tak dlouho seděl a trpělivě odpovídal na všechny otázky. A ať se ti daří, jak v příští sezóně v Táboře, tak i v budoucnu. A věřím, že se ještě někdy potkáme, buď u mikrofonu, nebo třeba tady někde v Brodě. Já děkuju, jsem rád, že jsem se mohl zúčastnit tvého podcastu a doufám, že i tobě se bude dařit v tomhle projektu, který jsi začal a přeju ti v něm hodně štěstí a ještě jednou děkuju. Jo, já taky děkuju, to bylo krásný. Ještě bych se chtěl omluvit všem, kteří posílali dotazy, když jich nebylo tolik, ale myslím tím i minule u Tomáše Jirků. Bohužel v tom návalu informací a taky kvůli tomu, že už se blížila zavíračka, jsem zapomněl dát hostům vaše otázky. Tak doufám, že se na mě nebudete moc zlobit. Každopádně doufám, že jste si rozhovor s Andym užili tak jako já a tím už to dneska můžem uzavřít. Užívejte si pauzu a léto, těšte se na přípravný zápasy, který už se blíží a začnou už na začátku srpna pro některé kluby. Sledujte web hokej.cz, aby vám neunikly žádný novinky, no a hlavně nezapomeňte, že první liga je taky liga.